Ha! Píčo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, kurva. Chlapci. Dobrý den, kurva. Jako je milý tohle, jestli nenapíšete dobrý den, tak jako dostanete ban. Amatéři. Počkej. Ty vole, klobása. Co? Ty pičo, klobása. Extended their tier 1 subscription for serpent, pičo. Kombo mezi angličtinou a češtinou, vole, ten Twitch občas. Díky klobáso, ty vole, za jakoby prodloužení tvýho subscription. Pardon. Kováso, díky brášku ještě jednou za subíka. Chlapci. Už se do toho zpátky dostávám. Cítíte to v tom vzduchu, to napětí. Cítíš to, vole, cítíš tu kámo, Niveu kámo na beďary, ty vole, jak prostě proudí vzduchem, ty pičo. Cítíš prostě, ty vole, jak se ten zvuk vymačkání beďaru, jak to prostě vyprskne na to zrcadlo, vole. Na kterým se normálně čistíš zuby. A se jestli nečistíš, protože jsi prase skurvený. To je ono. Borci. Zítra jdu do práce. Ale jak jsem říkal minulý stream, pokud jste tady byli, tak se na to už zvykám, vole. To znamená, vole, že se pokusím dělat ty streamy tak jako dřív, prostě obden po práci, alespoň na hodinu na dvě. Tak snad to spolu nějak dáme, energeticky. Se prostě pokusím, vole, ty zmrde! Vladu, musíš to tam dát, kam jako? Do tebe? Tak to vůbec. Zraďo, po jednom měsíci jsem zpět, strašně si mi chyběl. Mildo, to tvoje úzký, zahlý péro mi taky chybělo. Dobrý. Čekuj, jaký tady mám nejvíc emote. To je ono, chlapci. To vidíš, jo, tu hlavu? To je ono. Koleto. Ahoj, dobrý den, pane. Strašně doufám, že tady ten vyjebaný song, kámo, není copyrightovaný, protože teďka včera jsem dával záznam, ze včerejšího streamu jsem včera dával záznam na YouTubečko a tento vyjebaný YouTubečko mi ten celý záznam prostě zablokovalo ve všech zemích, snad v celé Evropě, kvůli tomu, že tam byl prostě nějaký ústřižek, ty vole, něčeho. Takže já se pokusím malinko víc jakoby dávat bacha na ty songy, ok? Samozřejmě ten mamuko, vole, tady ty cigánský, vole, maďarský pičoviny, ty furt budu pouštět, že jo? Protože ty nejsou úplně jakože copyrightový, že jo? Ale jinak jakoby zbytek budu muset hold prostě omezit. Dej tam tequilu, ty pičo, tak počkej, To je ono. No já zapnu teda 5M-ko, to je asi dobrý nápad, to je asi dobrý začátek, že jo? Napojíme se na server. Dostaneš permu? Koko, vůbec nevadí. Já půjdu na Pornhub, půjdu na Bongacams, půjdu na Hartube. Tam půjdu sbírat tokeny, chlapče, tokeny. Já nepotřebuji Twitch, já nepotřebuji YouTube. Já půjdu na Bongacams, borci, Bongacams. Tam budu roztahovat nohy, tleskat se pérem o sténo, stříkat si nechty na stříbu, vole, kopat se v bazenku, vole, vůbec nevíš. Já jsem kvůli tomu vstával, čo dobrý, no. Tequila. Za kolik money zapneš kam, Michal, tolik nemáš.
To je kde máš. Pozdravuj Felixe. Felix, pozdravuje tě. Kobása. Ty pičo, ten by se tebe třeba nevíc jako hryznul teďka. Ty pičo, vůbec nevíš. Teď jsem mu dával kámo kůře, celý kůře jsem mu dal. Moje stehno celý jsem mu dal. Celý kůře dostal. Čurák. Má sedí ty vole, děti v Africe, vole. Co oni by zadrali? Nic, protože nic nemají. Pardon, já jsem čurák. Ježiš, já jsem se nechal EMS, já jsem čurák. Se s tím skočím pro jídlo, skoci pro jídlo. Pak nemám mít sračku, kámo, co to? Viděli jste to? Proč to spomnul tady, to je jedno. Já jsem si dát job, protože já mám... Jsem se nechal EMSK. Počkej. Set job 57 šerif. Tak, hodíme se tam, kde máme být. A jsme tady. Ale žádný povýšení. Kámo, já sotva hraju, já sotva erpím. Mě nepovýši nikdy. Zabrde. Musíme to pauznout, už tady na mě lidi budou mluvit brzy. Pusím na vysílačku. Tak. Count 11, 10, 8. Chlapce, já jsem strašně nastartovaný. Úplně, jak je neděle, já mám v sobě prostě úplně... Sice jo, zítra jdu sice do práce, vůbec se mi nechce. Vstávám ve 3 hodiny ráno. A to je v pohodě. To je v pohodě. Nic, nechce se mi dávat ve stav vevnitř, tak to uděláme takhle, že jo. Ten sedí v tom autě. No, jakoby... Klidně tam, máte SPZ-ko toho Mercedesu, má přece všechny mrdí. Ty pičo, tady se dělou děvci, tady se dělou věci, kam jsi... Ty pičo! Však jsem to říkal, ale... Slyšel jsi to? Tak jsem se malem posral. Tak týpek má normálně equalizer, tyhle, na mikrofonu, já nevím, jsem se malem zechcal z něj. Už nechci slyšet, vole. Marlenka, pičo, nakrměnej, vlastně vím Marlenku. Sežeru hambáč do piči, kdyby tam byly ty propy na to, alespoň. Přidáme custom prop na to. Co je nové na Severy? Kroketko, hodně věcí, ale jakoby zároveň, zase jakoby nic moc, ale zároveň hodně věcí. Třeba jakoby čekuj. Ty pičo, to jsem já, že jo. A to už tady bylo, že jo. No, každopádně. Zapreme J, dáme si bodycam, ať jsme prostě tip-top. Jo, prostě kompletně se jakoby na... Ty piču chlapče, kam se tím na ten krk, ty vole. Přestáň! čkej, teď to přijde. Ježiš. Dobrý den! Dobrý den. Moment, vytáhnu si auto. Ty vole, vacha! Dobrý. Jsem to zarypil, viděl jsi to? Čus OG Prema, víte. Já si vytáhnu samozřejmě Sherry Viktorku, jakoby, ale jsme v akci, ty pičů se to děje, koukej kámo, tak dáme jakoby ten Ctrl X, jo, a tady, já vám to ukážu, jak to funguje tady z toho. Tugl radar, jo, je to úplně jednoduchý, kámo. Si dáš Ctrl X, Tugl radar, jo, pak dáš XMIT, jo, to prostě zandá tady z toho, vůbec nevím, co to je, ale vím, že takhle potom funguje, a potom dáš jakoby tady limit, jo, což je 80, jo, například, teda. Ale já teďka pojedu po dálnici, což by mělo být 120, jo, ale prostě já jsem tam 80, protože potom pojedu do města, že 80 se potom počítá, kdykoliv projde kam, uvidím jeho SPZku, uvidím jeho rychlost, kdykoliv předal a prostě je pičí, kámeš to? Ale já fungují ty nové liška, člen liška a tady to jist je jen tak jakože na parádu, jakože prostě když seš prostě čím vyšší na mém Discordu, na liščení skupině, tak prostě seš prostě velký čurák, že jo, prostě když mi pošleš prachy, tak ti dám většího. Myslíš, blbej, kámo, to jsem říkal. To jsem už teda říkal, no, ale prostě když pošleš jakoby ten, že jo, když prostě jdeš pošleš jakoby donate, jo, nebo pošleš sub, jo, prostě přispěješ mi na nájem, rozumíš tomu, tak já ti dám větší roli na mém Discordu, protože tak to prostě hold jakoby v reálném životě funguje, že jo. Jestli nepřispěješ, tak víš co, dostaneš velkou piču, můžeš tam poslat, jakoby tam nsfvrunka, tam můžeš jako napsat lomeno, teda, můžeš napsat pls porn a tam ti jakoby vyjde porno, že jo. Samozřejmě se dělám prdel, ale já fakt nemám na nájem, chlapci. Na severu je 45 lidí, 12 šerifů, ty koko, 3 PDčka, 2 EMSka. Nevím, proč je tady tolik šerifů, ty pičo, vůbec nevím, co se děje, kámo. Já se samozřejmě podívám na tu mapu, že jo, protože já to tady všechno zjistím. Ty pičo, vidíš to? No a to je hodně barviček, že jo, to třeba nechceš vidět.
Co se tam děje, ty koko, svatba, vole, nebo pohřeb, vole, nebo co, vole, nebo marmeládu tam jenom natírá na chleba, ty koko. To je jedno, já tam každopádně jedu, že? Protože tam jsou všichni, vole, tam jsou všichni. Tam jsou všichni, tam, já tam jedu. Zdravím, jsem tu novej, ty vole, fejn mej mrkr, vole, bráško, víte, každopádně, jako já ti říkám, že po tady tom streamu, jestli to vydrží celý ten stream, tak ti říkám, jako by, že ti prostě odumře tolik mozkových buněk, tolik, ty, který nemáš, prostě, ty, který se schovávají vzadu na hlavě, ty vole, tak prostě ti odumřu, no, mají chcípnout rakovinu, chápeš to, narazí ti tam nádor a chcípneš. Ale kdo mě povyšuje, kdo tě povyšuje, já tě povyšu. Protože já vím, kdo mi posílá prachy a kdo ne, že jo. A teď už dlouho nikdo neposlal prachy, takže chápeš, už nemám na lízátka, nemám ani na cigá, už je to v piči. Tak, tady nějaký kamionista, zatrubíme na něj. Nezatrubil zpátky čurák, tady nějaký kolega, zatrubíme na něj, taky nezatrubil, tak to je banda buzerantů na tom severu, nikdo nezatrubí zpátky, to samozřejmě víte, nikdo tady není gentleman, ty vole, to je v piči. Oh, nikdo překročil rychlost, no tady to vlastně nevadí, protože jakoby tady se jde 120, já mám naveřený samozřejmě 80, že kdyby někdo překročil rychlost, tady jakoby 120, překročil rychlost 120, jako jsem třeba teďka překročoval furt já, tak teď vždycky za to já ho můžu potom jakoby chytnout a dám pokutu, že. Kde je Šudu? Kámo, Šudu asi hraje s Pinurem, bez tak. Já bych něco napsal, ale jakoby normálně by si mě odpovíšil. Tak jo, no. A víš, jak bych, já to myslím všechno ze srandy samozřejmě. I když prostě pošleš ty prachy, jo, tak pak už tě mám o něco radši. Stačí třeba repovat, kámo, nějaký repování, a tady jen tak malou pičovny, nějaký repování. Ale takový ten výpeček, ten by byl dobrý, viď? To bych mohl zkusit. Mě jenom mamka říkala, že jsem jakoby výjimečný dítě, že? Já mám ještě sestru. Je jí 13 nebo 14. Já vím, že hodně z vás jsou tady taky tak jako 13, 14, že na to nekde nemyslete, že se budete ptát na Instagram nebo takhle, jako, tak to nefunguje, že jo. Mrtky pajinský vyjebany, ale chápete, prostě... Včely rostou na stromech, tak. Dobrý den, Pepa, dobrý den, pane. Škoda, že se nemůžu dostat na Sefro. Dendelix, to je samozřejmě v pořádku. Furt samozřejmě můžeš jít ven a najít si třeba nový kamarády, že jo? To třeba ještě furt můžeš v tom životě. Já už plánoval svatbu, ty koko, dobrý. Prej, jak to napsal vyhřešník IG, ne? To je amatér, vole. Chlači, Instagram? To ti třeba nedám. Ty pičo! Tak to budu chytit. Jde jak prase. Tak to, ne, viděli jste to, jak projel? Viděli jste, jak projel jako prase? Ten nejel, kámo, 80. Neměl ani světlenou si zazat nic, kde je. Pane! Vy si myslíte, že hrajete Need for Speedy? Co to bylo? Co prosím? Co to bylo, pane, tam vzadu na těch křižovatcech, jak to projebe světelný signalizace? Já jsem zapomněl to, já jsem zapomněl zapnout houkačka, tak já se musím mít okamžitě připravit na operaci, protože mi sem přivezou pána, který má krvácení z hlavy, když tak šerif. Já taky občas jakoby krvácení z hlavy, hlavně po ránu, když jakoby se probudím a jsem prostě nahnutej 90 stupňů doprava. Ale on může umřít. Aha, tak jo, tak nasranu. Kára. Jsem se s ním chtěl bavit, ale třeba s kamarádce s ním, ale když o to nestojí, jako by se známý samozřejmě s debutný měničko, jak jsem řekl, tak to už je na něm, že to je jeho mínus, jo. Vykřičník G sestry, to je kámo, to je kokot, ty pičo, vidíš, 30 korun, ale, já ti to ukážu, jak to funguje, újní do piči. KRAKOVEC215 přispěl 30 korun českých a 64 haléřů. Já ti to ukážu, jak to funguje. Jebe dobr Eminem Mor, dé tu mas na najom. Já ti to ukážu, jak to samozřejmě funguje jako v tady tom světě, jo. Hele, jo, uděláme to takhle. Já vám to ukážu. Drž piču, než odejdeš z toho Discordu, tak se mě vyslechni, OK? Teda z toho streamu. Tady to je. Já vám to ukážu, jo. Ten člověk teďka přispěl samozřejmě 30 korun, že jo. To samozřejmě, co to je na lentilky, že jo. Takže teďka vidíš toho jeho jméno, Krakovec 215, jo, přispěl prostě 30 korun a 64 halířů. Takže já teďka přijdu jakoby na ten můj Discord, že jo, a napíšu tady Krakovec, jo, a co to bylo, Krakovec 215, a čeku, jak to udělám. No ty, tak ty tam, tak to nebude povýšení. Kde seš? Krakovec do píče. Krakovec, tak to asi nebude stejný jméno, že jo? Zkusím se jenom Krakovec. Tak jakoby samozřejmě je mi líto, že jo? Nebo napiš něco do obecní diskuze rychle. Napiš něco do...
Krk, ale to je můj Discord, Liška Rizku, jaký addikt, vole. Můj Discord, Liška Rizku, neznáš? Dělej! Dělej! Říkám, Miche, Discord, tebe, jdem tam, more. No tak já si myslím, dělej, já vám to ukážu, jak to funguje, držte piču. Držte Discord, držte, já vám to ukážu, jak to funguje, já vám to ukážu, jak to funguje. Jak funguje prostě ten systém života, že jo? Než opustíte tady ten stream, tak vám něco ukážu prostě, jak jakoby funguje ekonomika. Jo, prostě on poslal 30 korun té na rohlík 2, jo, a možná na marmeládu nějakou, jo, a tak tak já vám ukážu, jak to funguje, že jo, a počkám, až se tam ten blbeček připojí, nový členové, jo, Krakovec, a je tady, ale už jdeme na to, je tady Krakovec, tak samozřejmě, poslal 30 korun, já to vidím asi na takovýho, jakoby, samozřejmě, lištího badatele, nebo něco podobného, chápeš to, a už je tady, chápe, už má lištího badatele, ale víš, co uděláme? Uděláme mu ještě VIP lišák, ale jenom na chvilku. Já potom, až jakoby se to uklidní ta situace těch 30 korun, až se ta situace 30 korun uklidní, tak já mu potom toho VIP lišáka odeberu a nikdo si toho nevšimne, že jo. A potom nebudu za čuráka. Jenom mi tam dvakrát označil, já tam radši nebudu, když se tam hodí pérovat, když mu zaplit ten stream a bude problém, ale... Tak, takhle to funguje, počet 30 korun a já ti to prostě dám jako, že jsi blbej, že jo. Protože posíláš prachy prostě nějakým radomákovi, vole, a prostě jsi blbej, tak ti tam za to musím dát samozřejmě nějakou odměnu, že jo. Ty pičo, tak prostě s tím svou já jsem se dneska dal potřeba Fanty, že jo, s cukrem a prostě mi jako stojí strašně bradavky. Někdo mi klepe na dveře, neklepej kurva, ti povídám. Uhni do piče, nevidíš, že jede zákon. Běží, tak to vůbec, kámo, víš, jak běží? Tomu se říká chlapci jail walking, já si prdel měl zelenou. Pane! Co se děje? Jak jako co se děje? No v pořádku, mějte se pěkně, dochází mi benzín na schranou. To kurva. Co to kurva? Co se tam děje, kámo, to je na VPPčka, co se děje? Šudu, vítej ty vole, šudu. Ale já si všiml, more, no jasně, ale tak potom, až se nebudeš koukat samozřejmě, tak za těch 30 korun ti to potom jako samozřejmě odeberu, protože ty to potom prostě nemůžeš mít furt na furt, že jo. Z těch 30 korun má určitý cooldown. Červená, já to samozřejmě vohčuju, potřebuji natankovat auto, kámo. Musíme jít rychle, protože nám chcípne, vole, benzín a pak budou výpary, vole, a chytne nám auto od ohně a takhle, chápeš to prostě, tak to funguje, že jo, já jsem mechanik. Uhní kokot, tady jedu. Hele jo, tady takhle přijedu. Jo, a já vám to ukážu, jak se to samozřejmě tankuje, že jo, pič, to je nějaký auto. To nebude normální auto, to bude auto pro bílý. Tak vystoupíme z autíčka, ty vole, čekuj. A takhle prostě přijdeš, jo, postavíš se tak nějak, kde asi ten, jakoby ta nádrž je, že jo, a dáš jakoby Ečko a prostě tankuješ. Tady to je hráč, má růžový neony, byl určitě gangster. To je dobrý stream, s tím pod kontrolou. Počkej, až se mi ta energie, kámo, vypáří. Až se mi roznoží, kámo, v mým jakoby kreditním systému, tak ti říkám, že potom končím. Když pošleš litr, Michálu, tak možná ti zapnu tu kameru na chvilinku. Víš, co by bylo dobrý? Kdybych si prostě napustil bazén. Ty pičo, počkej, tak, teď mě to napadlo. Teď mě to napadlo, kámo. Kdybych si napustil bazén. Ne, nezavírej ten stream, já ti to teďka vysvětlím, OK? Nejbej šanci. Kdybych napustil nějaký bazén, chlapi, jej. Bazén. Vzal bych si, kámo, nějaký prostě úplně tanga, jo, něco, co by mě prostě lezlo úplně do prdela, jo, šel by mě vidět konečný trošičku a to by nevadilo, protože Twitch, víš jak, bylo by to pro charitu. A Křepelková nadace by to. A prostě potom v tým bazénu bych se jakoby čvachtal, že jo. Chápeš? A potom bych tam dal třeba jakože za 5 subů, ty pičo, ten jeden. Čevrá. A potom za ten bych prostě dal třeba za 5 subů, bych dal třeba 5 jakoby dřepů, že jo. Káne se navysila, jste do píči. Kam ty 11, 10, 11, taká u vanilí červená. Tak hele, teďka to zařídím, čekuj. Ta energie mě přijde, no, to je pravda. Dobrý den! Dobrý den. Co se vás, vypněte motory u vašich motorových koby těch vozidel, že jo? Tak, krása, dobrý nádhera, krása, koukám, že umíte zacházet s vašima motorovýma na jakoby zařízeníma. Pánové, prosím vás, víte, proč se vás dnešní jakoby krásný den zastavil? Nevíme, no. Noha blingles.
No, byste prostě jeli na tu červenou, že jo? Tak. No jak to teďka uděláme? Jak se domluvíme? Na vás, že jo, čistě. Jak na mě? Vy jste tady kriminálník, ne? Vy pičo, morfule, co to je, kurva, za auto. Tak, takhle jo. Dostane... Ty jsi, že právě jel na červenou. No, samozřejmě, já mám jenom... Já tady řeším vás, že jo? Víte, jak to je, to je vždycky, že někoho zastavím, vždycky někoho zastavím, tak jako by nějaký blbeček, vždycky si hraje na chytráka. Oh, tamhle ten udělal drifty, viděli jste ho, pane Ksipelka. Já říkám, pane, já mám jenom jedny ruce a teďka řeším vás, jo. Takže kdyby tam někoho zavraždil, tak prostě bohužel, bohužel, jakoby, když jak já jsem strašně kvěl, jsem Křepelka Deputy 1, volací číslo oznaku 3321, a kdyby byly nějaké stížnosti, stačí se vyřídit s tou, tak pane, doklady a dostanete pokutu teda za červenou. Já? Cože? No oba dva samozřejmě. No oba dva, že jo. Pane, co to máte na zách napsáno? Majans, vy jste nějaký ten, jako ve restauraci pracujete, jako nějaká, nějaký číšnici? No, pizzerka. Dobré. Tak pane, já vás poprosím teda o ten nějaký doklad samozřejmě. Dostanete rychlou pokutku za červenou. Pěkně, nevadí. Pičo, bacha, nějaký terorista. Tak. Já se bojím, jsem ohrožený. Nechce to vyřídíme, chlapci. Carlos tak, Romero. Že... Tak pane, vy jste určitě nějaký pornohrad, že jo, s takovým jménem. Mohl bych co. Carlos, ty Carlos to byl skrvost. Možná bychom vydělávali konečně něco. Carlos Romero. Co by pornohradci, ty jo. Se vám to, jak se na tým ohrožce řídí blbě, že jo. Vanili, to bylo omylem, jsem ti volal, promiň. Počkej. Se Romy, papa. Vidíme sem prostě jenom. Tak. Neka se k tomu vrátím, jenom to tady vypíšu. Tak, trinku, už mám to pod palcem. Zastavení na červeno. Zastavení na červeno, to je to. Oh, už to vidím. Tak. Podává doklady s pokutama. Tak, protože tady máte doklady, tomu vašemu kamarádu to odpustím, protože se mi líbí víc jeho maska, než tu, co máte vy. Tak můžete jí pěkně zasranost. Co to řek, zmrt? Nevadí, máš štěstí, že dneska mám dobrou náladu. Pošlu ti $1000 a ale ve hře OK, Bishu, tak takhle to nefunguje, že jo? To by potom bylo braný jako mixing, že jo? Metrafony, zarez, dobrý den, pane, pane Lejstvá Křepelka, vy jste pod vlivem drog? Ne, dneska ne. Pardon. Zmrdy! Co vyboráš do auta, kurva? Já to viděl jinak, pardon, já se omlouvám. Ještě jednou, pane. Pane, já vám... Opatrně, kurva, víte, kolik stál ten lák? Asi $16, neserte mě. Je šerif. Co je, kurva? Co má zbraň? Jsem. Ruce nahoru, kurva! Pojďte sem. Ruce nahoru, povídám. V klidu, ona ti něco chtěla dát, vole. Měla v ruce bouchačku a jí nevěřím. Ty vole. Kam teda, všudu, kde se zřicová na vanilu, tady seš na mě vytáhla bouchačku, prosím vás, rychle. Dej mi se, krávo, nebo ti to naštiju do cecky! Nejbej se, povídám. Pojď se zády. Zády, dětská, kurva, povídám. Co jste se mě jenom? Pojďte se zády. Zády! 190 stupňů. Nejbej se. Asi 19 šerifů, co nejde, a berou si test. Tak začnou se, začíná zadržení zbraně na veřejnosti. Kam teda situace pod kvůrem 4 díků za asistenci? Už začínám hrotit, pojďte jak vanila rychle. Tak sečno, znáte svoje práva? Zřejmě. A můžete mi říct, že jo? Tak možno to něco. Sečno, co to bylo jako ta zbraň? No, tady jde o to, že já jakoby dělám ochranku u Vanily, že jo? Jakože... A nám bylo hlášeno, že tam byla střelba, že jo? Ale já jsem jsem vám málem prostřelil pravej cecek, to nemůžete takhle... Kurva, to má bez tak péro. No. To
to byl omyl, já jsem vám chtěla dát jako peníze na opravu. Co ti 16 dolarů? To je kluk asi, já nevím, je to jedno, vole. Chtěla dát 3000, ale tak... To je jedno, dobrý. Nic, samozřejmě, teďka vás odvezu sebe do CPZ, jo, teda přímo teďka vás, znáte svoje práva? Green 12 Adamček. Ne, ale můžete mi říct. Tak já vám je řeknu, protože to bude specialita, tak posloucháte, počkejte, já se jenom na to vypnu vysečku, protože já jsem jakoby tak trochu Eminem, jakoby na side job tringu. Prvně. Green 12 a Green 13 nyněk. Tak, posloucháte mi teďka dobře? Tak. Takže jo, máte právo nepovídat. Všechno, co řeknete, budou usudu použít oproti vám. Máte právo na právníka pozici, ho nemůžete dovolit, budám předtím soudem. Máte právo na jedno pěti lékařko pěči a dvou minutový monitorový telefon. A zřejmě se svým právům. Mám ještě jednou? Rozumím. Ještě jednou? Cože? Rozumím se svým právům? Sežnou kurva, bavím se s váma! Rozuměl jsem svým právům? Dobrý, nesouhlas znamená souhlas. Tak, teda, ticho znamená souhlas. Sežno? Tak, já vás tady chytnu teďka za bradavujíců. Jmenuje sečnu ven z... Jo, rozumím svým právům, pardon. Opasa, fajů. Kurva, neumím psát, mám bitchy, pochopí každý, vole, negramot. Tak, teďka se vás tady prodá na místě. Je. Čiže já se, já vám ještě musím tady malinko jakoby porešit poutáž, jo. Moje bych řekl, že moje bych řekl nějaký kolegyně, aby vás prodal, ale bohužel žádný kolegyně my tady nemáme, protože tady to je takový sausage fest, že jo. Klidu. No a to je to, o čem mluvím, ta pistol, že jo. Samozřejmě v té pistoli máte, jakoby máte tam ještě nějaký modifikace, koukám, že tam máte rozšířený zásobník a nějaký ten flashlight, jo. A taky koukám, že bude asi nějak použitá ta pistol. Já sice nejsem pyrotechnik, ale řekl bych, ten takový 80% cca je použitá. Použitá, protože jsme nestříleli u Hřbitova na počest svých... Takže vy jste stříleli na veřejnosti. Dobré, to máme jsme, ale my jsme stříleli na počest, protože nám umřeli lidi. A vy jste armáda nebo nějaký ten, policajti? Jsme jakoby motorkáři. No, ten nůž vám nechám, to máte asi na vousy, tak to vám nechám. Tak ale teďka vás odpoutám, tím pádem půjdeme teďka spolu jakoby do té CPZky a tam to vyřešíme. Nedějte žádný blbosti, protože teďka jste samozřejmě na policii stající, OK? Tak, teďka rovně a doprava. Radši pojďte řednou, protože furt máte ten nůž na holení. Samozřejmě. To bylo dobrý, líbilo se ti to, lamu už. Ten jede, kámo, já jsem, odemikám, kurva, nepanikář. Můžete jít. Doprava potom, jo? Odemikám. Tak jdeme a potom přišli dveře samozřejmě doleva. Ty koko, co se tady děje? Tak tady to vypadá celkem v pořádku, kolego, ty seš nějaký metafetaminu, tady seš doleva, kam jdete, doleva, běžte, tam doleva, kurva, povídám. Tak vy to máte, koukám, že pod kontrolou. Tak, dobré. Tak teďka doprava tu tady. Uděláme fotečku. Nemusíte na mě pískat jak na psa. Dobrý, tak teďka běžte samozřejmě před tu kameru, čelem té kameře zády k té zdi. Tak, žádný krutý pohyby, jinak dostanete nožem na holení. Což to máte u sebe Což to máte u sebe nějaký doklad totožnosti? Jo. Prosím, předejte mi ho. Nechci na vás už šahat, nebo ještě se zříznu. Ještě dneska začnu. Samozřejmě. Já díky díku. Test Brown. Test, to si zapamatuj. Test Brown. Záznamy. Tak, takže máte tady nějaký záznamy. Registrace tuningu, registrace zbraní, jízda na červenou, překročení rychlosti, registrace tuningu, registrace zbraně. To je bareta. Chvíku protáhnu, jo? Dejte mi chvíku. Dobrý, máte tady registrovaný... Jo. Vy se tam prsíte, sešno? Co to je za zvuky tam? Kde? Co to teď děláte? Neprotahujte se do píče, ty tak je to senzitivní kamera. Stojte! To musím protáhnout, mě bolí kost. Ne, nebo se postavte na nohy. Ty vole. O, stojím. Tak, dobrý, a nehybejte se. Tak, dobrý. Nic, vaši totožnost mám. Jakože máte průkaz na tady tu zbraň, tak vám, já vám tu zbraň vrátím.
Ale ještě nějaký incident s tou zbraní, tak vám ji potom seberu a i společně se zbrojním s průkazem. OK. Jo, já vám ukážu k ní zbrojní průkaz, že jo? To mě nezajímá. Ne, no to je pát. Chce ho vidět? Nechci ho vidět. Nechte se to doma. Nejste vypadnul Ladislav Křepelka? Ne, to nezajímá. Držím jsme to, nezajímá. Tak. Dává pokutu s dokladem. Tak, tady máte samozřejmě veškerou fakturaci, bičoviny, kopy, tak a můžeme jít na schranu. Pojďte, jdeme. A se to všechno opakuje, když budete vystupovat z nějakého vozidla a budete mít samozřejmě jako vypředucet nějakou zbraň, ujistěte si, že ji máte někde v kaslíku, nebo že ji máte někde pod sedačku, nebo si na ní třeba sposadíte. OK. Dobrý. Tak teďka půjdeme ven, vy si budete hezky pěkně pěšo, samozřejmě z garážový dveří jako pravej somrák a já si vyjdu autem. Jste zlej, a to se vám chtěla. Já jsem zlej. Já jsem chovala sama o sobě sešlo, tak můžete jít tady těma dveřma po levý straně a na schranu. Mějte příjemný den. Zlej na mě. Mesak má péro. Kdy bydlíš ve Skotsku, Brašku, v Edinburgu? Na vykráčky a tady, co na vykráčku, počítaj se dohromady. Víš, jestli má chlupy? Tam jdu řve. Halo. Počkej, tady jako samozřejmě v obědu, ale tak to tady vyřídím. Počkej. Tady v obědu, ale vůbec nevěděl, ale zase, já jsem mi nevrátil tu zbraň, viď? Je moje už, no, prostě je blbá, ale měla si to vyzvěnout, tak tady to vrátím tady teďka, no. Hej, kurvo! Teda, začno. Pojďte sem. Tak, já vám vrátím ten nůž na holení vousu, vám nechal. Teďka vám tady ještě dám tu zbraň. Ujete už, to může dát. Tak příště samozřejmě potom, když vystupujete z vozidla, tak musíte opatrně, jo? Protože když to vystupíte z auta a když vás ještě zastavuje police, tak je takový nebezpečný, že já se potom bojím a strknu se mi bradavky, takže příště BACHA, kurva ženská. Hej, šerif, počúvaj, ty si taky Eminem, poriadny. No já jsem měl takovou kariéru, já jsem dělal jazykový tornáda dřív, že jo. Já jazykové tornáda, ty si kokos. Já občas jako by přítelkyni, že jo. Ne, já jsem měl přítele, ale to samozřejmě nevadí, to je mimo. Pozri se, odpadl z toho oného repíku. No, čo robíš? Nezvládá. Dobrý den, pane, mějte se na schranu, přijdu přijde na schranu. Ale pan šerif, vy čo, ne, berete piko, bo čo máme taky, velmi jste rychlý, to se mě páči. Jak se má pan šerif? Jste kurva za otázku. Rychle jdete. Cože? Nič. Dobré. Na schranu. Já si prostě mám. Kde se dá koupit ten dalekolet? V ammunitionu. Co je? Já mám pro vás dárek, na dobrou službu. Co zas? Ten darček dáky. No to jsem zvědavý, co mi dáte. On mě dal cigarety. Pičo, burgerů, skola, dobrý, tak děkuju na schranu. Už nechci. Jsi s ním jak nějaká, ale ježí baba, kuro, co to je za smích, ty pičo, kámeš to? Musím bych se smát úplně nějak nejvíc, třeba jakoby nebezpečně třeba, ale... Musím vysmívat tím smradu nouby. Co to bylo za to? Já to taky nechápu, tohle mrdu. Jak se má pan šerif? Co to je za otázku? Jako mohl jsem to dát, jako, že vypadá spokojeně, jo, nebo něco podobného, ale... No, samozřejmě. Zpátky na vysílačku. Kam ty nás, back to radio? O co jsem přišel, Tobiáši, vůbec nevíš, samozřejmě byla tady masivní přestřelka, vykradla se obchod banka, sestřelil se dva týpky, prodával se tam tak oba za rohem. A, to je ten pan šerif, to je červená, to stihnu. Co je kurva zas? Tady máte, já vám to dám přes to otevření okýnko trošku. Dobré. Nemáte zase. V pořádku. On se tak... do piči rakovina. On se teďka předávala nová frakce včera, Majans. Tady vidíš, že on je tady Sons of Anarchy a předával se nová frakce, včera jsem přidával Majans, což jestli jste viděli, se dělal Sons of Anarchy, tak to je jakoby to jsou jich rivalové, mexický, že jo. Jo. Takže jakoby teďka tady s motorkáři mají i rivaly, což je naprosto super skočí. A tam reagujeme na ten poslední kol, pod kodom 3. Oni mají nějaký kol, oni nevím, to mě samozřejmě nějak moc nezajímá. Jdeme si koupit zapalovač. Tak teď jsem byl na červenou, a jejda. Oni to asi viděli, viď? Neviděli, jeden je to doprava, mají to piči. Tak bude se koupit zapalovač, chlapci, bude se koupit zapalovač. Nevím, jestli tam koukám, protože to je. Koupit zapalovač, protože, víš jak,
nepotřebuješ na severu, kámo, nějaký úplně skripty, jakože třeba sereš, vytřeš si prdel, chápeš, někomu to třeba dáš na obličej, nebo že, já nevím, nějaký úplně ultra hardcore skripty za 100 euro, nebo něco podobného, chápeš. To nic takového nepotřebuješ, kámo, stačí ti bohatě normálně zapalovače. Čekuj. Opa, ty pičo, 4000, tak to se jdeme požírat. Zippo Pink, more. Tak to je drahý, tak to nekoupím třeba. Tak to třeba nekoupím, no. Ale čekuj, tak to za... Píš do piče, ale čekuj. To zapálit, ty. Ještě do huby se to dáme? Ty kokos. Tady Adam 3... Ty pičo. To je ono. Takový uplatky vůbec nevíš. Vůbec nevíš. O to jsi přišel, to by já ještě říkám, teda byla tady masivní přestřelka, bráško, ubírali tady lidi, byla tady nějak, hořel barák, tam bylo dítě, zachránil jsem ho samozřejmě, nebyl problém, dostal jsem 3 provýšení a zastřelil jsem 4 týpky. O to všechno si přišel, bráško. Tak je červená. Tak to vůbec, kamaráde. Kam teda nás mám tady, asi 10-13 na... Stavbě 733, pan tady udělal smyk, 1032 asi není potřeba. Teďka vystoupím a kuk jak mi ujede, čekuj, vystoupím jak mi ujede. Pane, já znám, že se cvědom není jako... Pane, sečno! Co to tam sedí? Pane! Já tam dva poslední kauty. Trávu? No. Prosím vás, vypněte u sebe po motor. Tak co to bylo za smyky tady, Helen, co to bylo za Need for Speedy? No to přijde jako normální. Já jsem spěchal, no tady na stavbu, tady stojíme ten. Jo, vy jste spěchal na stavbu s tím autem. No, já to, vezu, počkejte. Ty si bodycam? Hračky. Počka. Vy nezete hračky. No, my tady pane. To. Pane. Vypadám, pane, jako amatér, já jsem samozřejmě strážník, ale jsem řekl, kdyby to je jedna volací číslo znaku z 3321, myslím. Tak pane, samozřejmě, tak jako máme tady dva problémy, že jo. Prošlo se tady několik samozřejmě dopravních přestupků tím, že jste hojili jako hovado. Dost určitě na červenou to bohužel nevím, že jo. Ale problém je takový, že prostě jste jeli jako hovado, že jo. My teď stojíme to, tady máme dětský domov, stojíme. Klidám kena, hračku vám dám. Ne, pane, dejte mi dokali, já vám prostě dám pokutu za nebezpečnou jízdu a jsme doma. A nechcete hračku? Nechci hračku, doma mám hrače v šuflíku, no, srfuci je zrkám do huby a nějak mě nechutnej. Dobře. Tak. Dáme mu pokutu za nebezpečnou jízdu a pošleme ho do píči. Tak rychle dělej odpovědi, kurva, to musí odpovědět. Musí jet jako mašina do piči, kurva. Kurva se nemohu do hry, vole. Já tady jedu nejvíc. A kde? Jakub Voříšek, ty pičo, to je jméno. Jakub, hele, čekuj, Voříšek, ty pičo, to je jméno. Když moje není, jakoby, nebezpečná jízda. Dám mu nebezpečná jízda. Podepíšeme se jako, že samozřejmě křepelka. Dáme potvrdit záznam, tak pane záznam máte, tak vám tady vypíšu teda blokovou pokutku. No to je pád. Čekaj, já už mám na spaměť, kámo. Už jsi si koupil zapalovač. Cože? Jestli máte zapalovač koupený. Mám. To právě teďka jedu. A fakt chcete hračku? Nechci hrát, tak jedu, no. A co chcete? Barbie Ken. Hele, mám pro vás takovou limitovanou edici, co říkáte? Počkejte chvilku tady, já vám dám něco na prodej. Jo? To se posere. Počkej, vteřinku. Tady je Roman, nějaká zemíčka, která může jít. Počkej, more, co tam je za zvuky? Vydrž, já to musím říkat, jak se jmenuje to mero, toho itemu, vole, vydrž klinku. Vydrž. Item... Vydržte porci, jo, vydržte chvilinku, musím to najít. Hrván, čus. Krétajte. Zastavit vozidlo černé farby. Jede směr VPP, nejspíš. Ano, jede okolo VPP. Tak. Tady to vám dám na prodej, to je jako vzácný kus. Na prodej? Nebezpečná jízda. Kdo to vám? No.
To je domácí výrobek, jo? Něco ke drahej v zastavárně. Dobrý, naschranou. Děkuju, šefe, děkuju, naschranou. Už to vyhraj? Co mám vyhrát, more, co mám vyhrát? Tady mám nejvíc soutěží, v jaký soutěží to budíš teďka? 10-32 negativní. Co tam berou, kámo, ta výsačka je jak Evropa 2, ty pičo, jako Evropa 2 beta, ty vole. To je ty pičo zasek, to je v pořádku, to je v pohodě, to bude jenom menší frekventační vlna, vole. Co, Georgi, vole, jak jdou ty, jak jdou letadla, už jsi udělal konečně tu vývrtku. Člověku, tady taky jdou nějaký formule. Co má za auto, ne, ty když jeden, ani ho nemá umytý. Blbeček, čekuj, koukej, jaký mám krásný, on tak není moc krásný, no, ale jako mám určitě čistý než on, ty když, hlavně, že má Lambo. Co jsem to chtěl? Nebudu ti dělat vývrtku s opravním letadlem. Samozřejmě s tím tvým jakoby Airbusem. Kdy jednal se od tohle auto nebo od toho druhé? Já mám potřebu opravit auto, tak samozřejmě já si skočím. Jednalo se o bílé vozidlo, pan si vyměnil. Skočíme si do Hayes. Kam 1997 Hayes. Z důvodu opravy vozidla. Tak pojedeme tam na kód 2, že jo? Protože já nevím, jestli to víte, proč si nevymyslí, nevymyslí hra. Jeme na PD okamžitě před Vanilou, máme tu, máli jsme tu bitku, takže poprosím minimálně dvě hliadky. Kam 1 zase zde? 10-4 jdeme, a tam dva reagujeme. Typě, jak tam zařval, ne? Dobrý, jdeme na lidi, nějaká bitka co bylo, komu to byly nějaký hroty, ty vole. Jdeme je rozhrotit, já mám jakoby, nevím jak vy, ale já mám jakoby shmaker papír v kapse. Já to dokážu pěkně jako vyhladit. Ujni, ujni. Bitka, bitka, chlapci, bitka. A jejda. Kam tady nás... Tak já vás tady poprosím všechny o hluboký nádyky a výdechy, já jsem však strážník Lajisa Křepelka na místě, dýchy ty hluboký nádyky, bude všechno v pořádku, pomoc se na cestě. Tak. Sečno. Tak, asi, já bych doporučil, já sice nejsem žádný chirurg, ale doporučil bych tady to všechno přemístit na chodník, jo, tady to je trochu nebezpečný. Ty jsi byl vždycky takovej chytrej, takovej bystrej, ano. Tak vidím, že tam něco stojí, tak nepojedu, ne? Tak oni co blbí, že jo, tady jsou všichni na drogách. Tak, já tady, vem ho na chodní, vem ho. Tlustej kokot, uj. Kurva, drostrka! Do piči! Ty vole, vrtulé. Ježiš, ten je ťažký. Pojď krávo. Sam na ten ostrůvek, pojď tady na ten ostrůvek. Green jedna, ta desetu dánska na tom... Ale proč jsi PS od... Musíš vypnout, vole, origin do piči. Tak hluboký náruchy, výdechy, nebojte samozřejmě. Pomoc na cestě, já nejsem doktor, takže vám nepomůžu, já se bojím krve, vydržte. Ty vole. Au. Normálně budeme mít miliony, biliony. Já musím jít za Ježíškem a pořešit to. Tak pojď. Ježíš Kristus už je mrtvý, choď do kostola, se byl mrtvý. Ježíš, pohni si. Kde je kokot? Kam zmizel? What the fuck? Aha. O? Chceš tu kávu? O? Jo. O, ok. Jo, kadě, už to nedej víc. Ok, tak asi... Bude co čapnu. Tak samozřejmě opakuju, hluboký nadechy, vydechy, moje jméno Lajisa Křepelka, veškerá pomoc na cestě, pojišťovna, EMS, policie, sečno, dechejte, vím, že jste nervózní země, ale musíte mít tak jako nějakou kontrolu nad sebou, ne do píčí. Piče, o mi jste žery, vole, aspoň načumíte na mě, vole, jak mi teče krem. Tak co vám mám pomáhat, ne, tak já... Já to neobím pomáhat do píči, já jsem... Co ti je do píči? Co vám je? Boli vás hrtan? Tady je monokel, máme koko. Do píče, tak to bude v pořádku. Počkejte, za vám jako pomoc. Pane doktor, pane doktor, já si dám lat na oko, nemáte třeba nějaký antibiotika, nebo já nevím, nějaký paracetamol? No. Nebo pětistovku, i Balgin. Mám kolegovou chargeru, moment. Dobré. Tak pane, dejte, já vám rozdrtím, mám i Balgin pětistovku do nosu a prostě vy si cucete, bude vám... Tak dobré. Oplodí vás, tady vítej Braško, tebe vítej Braško, hezky. Dobré. Jde to pěkně, jde to pěkně. Tak. Však jestli tam jsou vaše voze, vás poprosím odparkovat, tady netvoříme zbytečnou kolonu, že ještě se jim zraní. Pane, má náladu, to bude v pořádku. Tak pán potřebuje, aby se odstoupili, není problém. Pohodě, pane Křepelka. Já jsem v pořádku samozřejmě, ale čekám na ty prášky, že jo? Vy mě nezajímáte.
A rychle pojď za mnou. No. Pane. Počkej. To je můj majetek, vole. Já tady parkuju jenom rychle. Ty pičo, tady se dějou věci, chlapci, tady se dějou věci. Ty úplně jako v realitě, chápeš to? Prostě něco se děje, kam musíš úplně nejvíc. Jsi s tím jak Holmes, ty vole, jak Holmes? Jo, tady toho. Jsi jako Holmes? Ty vole, Holmes. Už běžím. To pane Křepelka, ano? Pane Křepelka. Ano, co je? Doktora, co se tady stalo? Co je zas? Řekové, v pohodě. No, Marfi, no. Jsi naše dneska. Máme tady krvácí lidi, no, ty vole to za co jako? Daj mi taky lad, more. Nej, pane šerife. No, co je? Pej mu ti bolí hlava. Bolí vás hlava? To bude v pořádku, samozřejmě je tady pan jo. Doktor. Tak to bude hlavně hluboký nádechy, výdechy. Pane, to je vaše auto, tam to růžový? Kurva, přestaňte mi dávat suvidíry, já to nechci. Já to nechci. Vypadám jako odpadkový koš do piči. Hej. Hej, že se jmenuješ? Natáša. Natášo, já jsem zapomněl tvoje jméno, promiň, já jsem včera spal sednu a mi to jako vypadlo z hlavy, že jo. Tak co, jak jde život? Poby běží tady docela rychle, víš, to na mě. Já jsem koukal, já jsem koukal. Jak se má manžel? To tak to už je taková... taková... taková zvláštní situace. No, ale víte čo, budem muset... Tak, vysílačku, ty jsi byla... Prosím, zapýtajte se ty šetky, čo se tu pobili, tak. Že či nechcu to, či nechcu jít z naši těle, bo pojď, mají někdy porozbíjané obočí a... Počkej, tak Holmes, kámo, Holmes. A ne, počujete mě. Mám chuť se chčiknout, takže jestli si uprosím konverzace chčiknu a pochču tě, tak se nelekni. Tak prosím tě. Tak čurej aspoň z druhé strany. Dobrý, jo, já mám předkošku malinko nahnutou teďka, takže to s tím je problém. Brown, takže prosím tě, co jsi viděla? Co jsi viděla? Co jsi viděla? Co se tady stalo, jo? Ten náplast mi stačí. Dobré, dobré. Že prakticky jsem neviděla nic, ale řvala, slyšela jsem, jak řvou tady potom MS-ku, že prej to zapříčinil on. A tady nějaký ty... Nechce, mám piči. Nové, co jsou nový ve městě. Jasně, jasně, v pořádku, to zní samozřejmě jako, že situace pod kontrolou. Jakoby, a co se tady teda stalo, oni jako poprali, nebo tady strkali si klacky do prdele, nebo jak to bylo? Nebo co, oni o sebe nějak tukli, nebo co, já nevím, no. Že prý vyběhlo, jako slyšela jsem, že prý vyběhlo to MS-ko, nebo co, a už to bylo. A teď už, dobré. O co tam šlo, nevím. Co máš dneska na sobě? Ale dneska na sobě třeba. Tílko, černý kraťasy a sportovní tenisky, jako. Jo, jo. A co máš? Nike mám. Co máš pro těma kraťase má? Kraťase má, to tě nemusí zajímat. A proč? Tak jsem gynekolog, ne? Mě zajímá, jak jsi na tom s tou hygienou, ne? Logicky asi. No tak jakoby můžem se domluvit, že jo? Dobré. Někdy na brzký prohlídce, že jo? No mohli bychom samozřejmě, protože já jsem včera asi pořídil nový rukavice, takový fialový. A já jsem je testoval a oni strašně dobře kloužou, jako. Co si o tom myslíte, borci? Tak o tom tak. By se už dalo, jakoby něco. No a já mám nový i mince, že jo? Mince, chápeš? Čtvrťáky. Jo, tak to já řeknu i Katie, ta určitě bude chtít taky prohlídat. No, no, no. Protože já jsem včera, poslouchej, to mi neuvěřit, prosím. Poslouchám. Já jsem normálně dělal jakoby nějakou tu gynekologickou prohlídku jedný paní, že jo? Která byla jakoby tam někde vedle, že jo? Parláku. A tak já jsem to tam teda kontroloval, strkal jsem tam prsty, ruce, nohy, rozumíš tomu, stříhal jsem jí nechty a takhle. A pak jak tam prostě, jak to kontrolujou, prostě tu situaci v tom zaparákově tam vevnitř, jak to kontrolujou, tak jsem si všiml, že tam normálně měla pastelky. A já říkám, jak je to možný, a ona říkala, no já jsem nechala děti, já říkala, že já jsem nechala děti si hrát jakoby s pastelkama, já jsem u toho usnula, že jo, a že potom jí to tam prostě strčili jako do penálu, že to zpětli s penálem právě. Jo. Dobré. V pohodě. No, jo, tak jako... Jak je to má čus? Jsi v pohodě? No, já nevím, co ti na to mám říct. Jo, no, jo, tak se teda mějte pěkně, já tady jdu zkontrolovat situaci, tak nás zatím naschledu. Mami. Feedback s lambem, mami. Tady byla to tahovku. Tak, chlapci. Hele, kolik vás tady? Je vás tady 82 teďka, je vás tady 82. V tento moment je tady vás 82. Co si myslíte o tady ty celý konverzaci? Co jsem teďka vedl jakoby s tou slečnou? Myslíte si, že to jakoby někam vede? Nechám vás se vyjádřit. No teď se ten chat nějak najednou rozjel, vole, co jdu se držet hubu, ty vole, a teď když se něco zeptám, tak jdete pecky, vole. Pecička, jo, tak určitě, tak určitě, já si myslím, že to samozřejmě má budoucnost, že jo. Ty pičo, no, to je ono.
ty kokot. Tak ještě zabavíme tajíc ten samozřejmě, musíme plnit naši občanskou, naši teda jakoby policejní povinnost, že jo. Vidíme nějakou zátrasu v cestě, co kdyby tady třeba jel kámo Klokan na skateboardu, kdyby tady Klokan na skateboardu by se vysekla o to auto, to nechceš. R1 10-5 na přibližně 10 minutek. Ježišmar, to zajímá, že jsi 10-5. Já si prodat, to dělám taky. Já si asi jenom cucnu vteřinku. Oplodňovač, vede to hodně hluboko. To je ono. To je jako milion, že jo, my si rozumíme. Takhle, jsme otáhli autíčka, můžeme nekak k našemu autíčku, samozřejmě jsme se rozlídnout, jestli nás něco nezajede. Dobrá, protože cesta je v pořádku, tak teďka přeparkujeme naše vozidlo, protože tady takoby stojíme na ostrůvku, že jo, to se prostě nedělá. Přeparkujeme ho semhle, takhle nějak. Na červenou ale necháme zaplít teda jakoby majáčky, takže nikdo nemůže nic říct. Penál, no mohl být, peklo. Tak, dobrý den. Dobrý den, pane. Jak vypadá situace? Už v pohodě. Co se stalo? Já jsem u toho byl úplně přesně vedle toho. Situace pod dohledem takzvaně. Já jsem byl ve vozidle a přede mnou byli dva motorkáři z jiného, jakoby v cestí, že jo. No a oni, on tam šel, protože ten doktor vystoupil, nevím proč. A ty motorkaři o mě slezli, vytáhli boxy a začali ho mlátit na zemi, jo. Ty. On ležel prostě na zemi a začali mlátit. Ty krávo, bavili se, jak jsem vysekla. Povídej to dál. Dobrý. Ale jsi strašný cholerik, pane, víte to. To není možný samozřejmě. Já jsem se na praška dneska samozřejmě mě přišla dávka, že jo. Bylo pokračujte, no. já naprosto vás poslouchám. Dále, no, to bylo hnusný od vás, ale myslím, ne, tak, začal, ne, pohýdejte, kurva, já jsem ten, že jo. No, tak zákon. My jsme vystoupili, já a Derek, že jo, ten můj kolega, který je zamyšlený. Jo, rozumím, no, ten co tam. No, tak my jsme vytáhli jakoby tága, majzli jsme po hlavě, oni nás majzli boxerem přes čelo, že jo. Tak, a tak chci si, že vysvětlení, proč je mlátíte penisama po jejich hlavě? Protože mlátil doktora. A to vám dává jako dostatečný důvod jako no, nějakým pérem jako mlátit po hlavě? Tágem, ne. Jo, vy jste řekl tágem, jo, takhle. No samozřejmě, já jsem zvědavý, zatáhněte to, bože můj, jsme na veřejnosti. Tak, já jsem totiž slyšel, jakoby v mojí vesnici se tágu říká něčemu jinačímu, že jo, tak jsem si to malinko poprtal, se omlouvám. To nevytahujte, prosím. Ty debile. Tak, já s pánem poprosím o hluboký nadechy a vydechy. Hej, to jako trošku kůže. Já dýchám. No to nebylo teď. Tak jsem se, to jakoby to samozřejmě, že mám malinkou mimo jí jakoby kompetenci, jo. Tak jsem se radši oddálil. Máš šanci jasně. Ale prosím, jak se máš dneska? Borci, jak se dneska máte? Já se vám třeba jako samozřejmě dobře, teďka jsme tady vyřešili největší krim, teda je, že se to furt řeší. Jo. Tamhle se parkuje cokoliv za piču a nebudeme to řešit, protože se furt něco řeší, že jo, samozřejmě. Tak. Mám chuť udělat úplně požár. Ty pičo, musím se jako, že někdo volej, jde mrtě rychle, to je jenom moje MS-ko. Dělej zelená do piče, mor. Ten hodíme to doprava a tady to jakoby uděláme teda takovou jakoby smyčku, že jo. No, zavolením. Tak projeli jsme to na šéfa, chlapci, vůbec nevíte, že já jsem trochu jde bez McQueen, vůbec za tím volantem. No já bych se dal pořád ten holandský řízek. Holandský řízek. Ty co to je za hadicí? Jakoby mám se nejvíc, hezky pěkně, oheň, Michal oheň. Mohli se dát ohýnek nějaký, víc, nějaký plamínek, vůbec tady vytvořit někde, ale kde, že jo? Kde, vole, přemýšlím někde na severu, že teďka furt byly nějaký ohně jakoby ve městě, že jo, a ve městě to už takový jako, že to chytá všechno, že jo. Tam ten billboard třeba by chytl, vole, ta bába, co tam jako řidou, ty pičo, to dobrý obrázky tam. Škoda, že vidím na to sama forovoce, do piči. Wow, ok, půjdeme asi něco zapálit, kolik je tady MS-ek? 3? To je na piču. To se moc nevyplatí, vole. To se moc nevyplatí, abych řekl pravdu, to se moc nevyplatí. Kluci, víte, jak jsem v člověku měl úplně strašně energie, furt mi to neopustilo, furt tu energii mám, ale ještě tak trochu jako vydýchávám, že jo. Budeme se dělat na MSK. Ne, hovno, já jsem pověděl do toho hejz, viď, to je pravda. Tak tady uděláme takový nelegální, jakoby, jak se říká, U-turn. Tak, takhle. A pojedeme na ten hejs, jak se říká, pod kódem 2, že jo.
budeme brikat takovole. Jako se ty tuka v tvojí mamčině píče. Já se strašně umlouvám. To prostě šlo samo od srdce. Už tam budeme. Už tam budeme. FBI... To je... nevím no. Adam 2, 10.42, od Sera za Koníkou 12.25. Bych to ale ohlásil, takže 10.42, ty no, hezky to ohlásil, hezky. To se to vidí, že prostě ten týpek to nedělá poprvé. Tak pardon, vzal jsem semafor, tak to malinko jako rychle to vyřešíme. Tak, je tu místo, už koukám, už tady nějaký šerifové jsou. Káš. No jasně, buchy už tady jede pecky, no. Tak. Vy jsem se z toho posral. Dobrej. Zdravíčko. No jak to vypadá, s vaším autem? To nastoupit skválně, tak... Dobrý den. Dobrý den, zase vám to bude, zase vám to trvá hodně dlouho, viď? Ne, já to mám rychle to zády. Jo, dobré. Tak já poprosím samozřejmě jenom jakoby třeba o nějaký šmergl papír, nebo já nevím, jestli vy na to chtějete používat jako speciální formuly pravěkou, ale je potřebu zkrátka jenom dát pryč krábance, nějak to tady vyhladit, jo, protože to tady nějaký volí zrů. Jsem narazil babičku včera večer a právě furt tam je to bylo je vohlí, jo. Samozřejmě vtipku, to byla babička, to byl nějaký asi koukan, nebo já nevím, já jsem ho vzal. Nějaký ferosty, ne? No. Pan kolega. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, Petr, chvíli. Dobré, můžeme se samozřejmě nějak domluvit? Všichni jde furt do vysáčky. No, poslouchám, poslouchám. Co chce, jaký byl důvod na koty dva? Cože? Jaký byl důvod na kód 2? Mě tam vytykává olej, víte, a právě už škrtalo, já jsem cítil oheň. A vaše kolegové jeli přede mnou, že? Tak já jsem samozřejmě šel příkladem, samozřejmě, protože to byla vyšší hodnost. Prosím vás, na budoucí jezdíte na kód 2. Není dobré. Problém, šéf, není problém, samozřejmě já se omlouvám, to prostě a já jsem se nechal ulít, že jo? Jasné, keď už, tak nechoďte na kód 2 hlavně, lebo ako hovorím potom, to vyzerá dosť divně, keď vás nějaké auto vidí na kód 2 vojsť do dielne. Dobre? Tak na budúce normálně. Dobre, lebo mohlo by to byť dosť blbé. Na budúce. Počkej, náraz... Máme pre 1.7.1.0 nejaký auto. Plus? Já bych protlačil i zadní nárazník. Co to píšeš? Ten typ mě neskutečně sere. Ten co s tebou mluví? A jo, let. Neměl jsem jednak kód, víš. To jsem zrovna, jak dlouho mu to bude trvat. Zatím si s vámi jako můžu o něčem promluvit třeba. O nějakých sexuálních problémech, máte nějaké otázky? Třeba jednou se mě ten týpek ptal, že má prostě furt zaseklýho peňůra v žaludku. Já jsem nevěděl, jak mám poradit, jo. Tak jsem řekl prostě ho vytáhni. No a nakonec jsem mu pomohl, že jo. Jsi se zase vůbíč, jo. Slyšíš ten zvuk? Koukneš do MDT na můj rejstřík, půl jsi nekoukl. Doufám, že mi to jenom nevyčistí, ale mi to i opraví, protože já jsem fakt přijel jako pro opravu. Jaký dlouhý máš pero? Mám 18,5 jakoby, na volno bych. Tak víte asi ze 4. Ah, skvěl, nějaký sednu. Je strašně smrdí péro, všude tebe smrdí jo, ty pič, doporučuji nějakou a vyváš nebo bědlidl třeba. Mám to hodně ve studiu. Kde to je do piči? Já přišel tu vysáčku kámo na půlku vyprou, protože občas to je jako víš jak. Já jsem sem přišel se prostě zarelaxovat, že? Přišel jsem si sem prostě vyřídit protlačený zadní narazník, protože jsem narazil jednu bábu včera večer v zoo. Teda koukána, nebo co to bylo, jo. A prostě jsem se jakoby opravit teda ten nárazník se díš, jo. A pak tam furt poslouchám tu Evropu 3, vole, na tom rádiu a to už prostě nemůžu. A když přidáš plyn, tak je dlouhej. Občas. Aha. Víš, jak to tady funguje. Potom jsem. Jo, dobrý, děkuju. Opravil jste to komplet, jo, všechno v pořádku. Všechno v pořádku. Jo, ale fakt že jo, tak to čumím. Tak. Kladka, že ne? No tak, rychlý prachy, jak se říká, že? Jo, máte za 500. V pořádku. Chcete fakturu nebo? Já mám u sebe. Dám 500.
Dobre. Dobre. Ojo, tak na schránu. To ví. Možná tam vyrobíš se to lokál Vláďou, už jenom budeš někdo chce otravovat, už jdu do píči odsaď. Streamuje, no už zás mu někomu troš dojde. Když si vyleze po noze, kámo. Je to nic, to bylo jenom... To bylo jenom ta, to bylo... Bude stream ještě dlouho? A je prostě pro vůbec nevím, jestli bude stream dlouho. Já zítra vstávám do práce. Takže vůbec nevím, no. Vůbec nevím, jak dlouho bude stream. Ale na začátku jsem do streamu vrazil celkem dost jako energie. Takže, co se děje, kámo, na těch stanici? Je tam strašně hodně lidí. Jako je to stanice, jo, ale jdu se tam podívat, třeba se tam dělat nějaký orgie, ty vole. A možná mi dovolí se koukat. Tentokrát pojedu už jakoby víc normálně, jo. Trochu. Pustíme se nějakou píseň, jo, protože si mi nechce furt mluvit, protože já mám jakoby potřebu furt držet, jakoby otevírat hubu a mluvit do toho, protože aby ten stream prostě jako ale vzpomněl nějakou, jak se říká, jakoby kvantitu, že jo, kosmodickovou. A takhle tam potřebu prostě jakoby napálit song. Abych aspoň na chvilku smutná pauzou toho kecání. Jste se tak strašně moc smluvil, ty vele, čanku toho streamu, ty piču, úplně jsem to, úplně jsem to hype jako kokot. A teď jsi to úplně nejzvolí, krk. Rapam-bam-bam. Zas čus-čus. Rapam-bam-bam. Já napiju se. Kalci jsme oficiálně bez pití. Tady pam pam pam. Já potom se můžu přijít, ty vole. To jsem furt melou, ty vole. To vedou největší diskuze, borci. To je lepší jak na tom. Jak se to jmenuje? To je lepší jak na... To je lepší jak na Omegle, vole. Kuch to, co tu? Pare, jedeme, nečujte do toho mobilu za jízdy, kurva. Ne, já nejsem za jízdy. No stojíte, abyste blokujete provoz, jedeme. Hello. Ty vole, tak teď jsem ho třeba nejvíc poučil. Ten už ten už v životě neudělá. Já mám si prdo udělat to ještě nespočetněkrát, ale to nevadí, jako vyzkoušel jsem to samozřejmě. Nejsme close, nevadí. My se jdeme podívat, co se děje tady, protože tady je tady nějak hodně šerifů, na se něco řeší, tak snad jdeme jakoby tím čuknout, že jo. Borci tady asi relaxujou, sbírají výplatu, ty vole, má nevím. My jsme včera s kolegy pozorali na Vládě v sudně sení pat a mata, potom sa prdel aj stav. Dobré, to je nějaký pokrok. Co jsi Michal Čuští? Jako co ty dveře jsou dělaný, ty vole? Z betonu ty pičo, bys ještě dobrý. To je jediný si pamatuju, jakoby. Tady někde by měly být kamery, jakoby, myslím. Nebo ne?
On myslím, že se někdo dělal kamery, já myslím, že ten, myslím, že to dělal jenom pro perečka, vole, ten Max, nebo udělal, že nebudu to dělat ty kamery. Klepat vás doma neučili. Dobrý den. Klepat vás neučili? Ne, neučili, ale se vás jenom pozdravit, že jo, naschledanou, naschledanou. Naschledanou. Potřebujete, pane, něco? Ne, ne, ne. O, objednej mi jídlo, ty vole, čau. Čau. Objednej mi jídlo, to je jméno. Kam to je, když jsi fakt píči s výběrem, vole. Jakoby teďko maká, já jsem to je sám psal. Že on jakoby něco měl v Evropě a mě jakoby jenom volenku. A já to vím, ale... To se baví o mě. Jako zkušenost jeho má nějaký potenciál a myslím si, že by takový jakoby... jak dlouho už na, u nás je ve sboru? Jakoby, dobrý psa... pane kolego Colin, budete seržant mluvě. Nechte si říct frčky na svoji klasickou uniformu. Ukazujte se občas taky v šerifský uniformě, jo? Jako povyšou nějakého žebráka. Jdu do brdle odsaď. Tady to mají budoucí pod kontrolou. Nech, já jsem zapalil motor, kámo, já jsem třeba nejvíc neekologický. Mám se. Podíváme se tady do ammunitionu. Jestli tady to mají otevřeno a pochybuju, že mají otevřeno. Pochybuju. Nějaký, jo? To asi nebude jejich auto, ale jenom tak brkneme, jenom jakoby třeba brkneme, že jo? Jo, tak jakoby se podíváme. Tady County 2 na County 11. Já jsem říkal, že si třeba koupil kouta, víš, protože tam ten minulý kout jsem ho ztratil. Já mě o něj vojebal. Tak ale nevadí. Tak, každopádně, kam to vezmeme teďka? Samozřejmě máme několik možností. A sekla se mi hra, a teďka zase. To fakt, teďka jsem měl nějaký dva velký záseky, vůbec nevím, co to bylo, asi nějaký kosmodex přistal asi na mým, na mojí frekvenční bázi, já dám. Kámo, už často ve mně vyjde za hovna, ty vole, to se na tě zastavím a taky si říkám, co to je, kámo, za píčo, ty píčo. Furuko, kouka na tvoje záznamy na YouTube, si mega bude strašně moc tě píčo. Ubytnej mi jídlo. Brášku, jsem rád, že ti to baví, ale zároveň jsi jako trochu divnej, vole. To nevím, jestli mě bavilo koukat na něčí zázemí v rukola. Jednou třeba jo, ale jako víš jak, ale dokola, jestli fakt žijou to, tak to jsi brášku trošičku to, jako by. Drž svoje péro dál ode mě, protože jako já bych chtěl byl schopný odkousout, že jo. A to nechceš. No, pojedeme do města. Uvidíme, jestli se bude něco zajímavého dít. Přijde v té trubu pochybu. Ono se něco dělalo ještě než jsem zapl stream. Byly tam nějaký zjeku, že achtičky jako svině, že jo. A samozřejmě potom Láďa zapli stream, že jo. Pak se jakoby Láďa rozhodne zapnout streamec. A pak se zase neděje skoro nic, jo. Jako furt se děje, že jo. Tam byla ta velká bitka, že jo, mezi těma motorkářema. Potom několik trafik vstupů a takhle, jako furt se něco děje. Když prostě chce, dokáže se něco dít, že jo, ale hold, víš jak, lidi jsou opatrný, vole. Tam jedou kolegové, takže pustíme se nějakou píseň. Ale ne tam to pustíme, pustíme tady to. Špíču králové, reklamy vyjebany, vypíči. Nazdar kluci kompo, čus. Vítej. Nemá. Bela čau, cigánskou hudbu, pro lidi robí, starosti v okolo nevnímá. Po světě chodí, svůj sen si plný. Bela čau, zabávám. Ludy zpívám, za cigáňou já srdce dám. Teď to přijde. Já jsem len cigán, peňazí nemám. Bela sáu. Cigánskou hudbu, kde ludy robí, starosti v okol nevnímám. Chodí, svůj sen si plní, to byla
sau, vela, sau, vela, sau, sau, sau. Zabáva, ľudí spieva, pičo je pesa prdík za stupit vráž. Jo, jo, přijde to. Tak, díky Hepresu pro za stupitů, že jo. Vážím si toho a samozřejmě jakoby tak toho funguje, že jo. A jo, děkuju. Jak se to jmenuje? Vela čau, cigánská verze, pičo. Přesně se to jmenuje Cookie, Q-U-K-Y, Cookie Band, Bella Ciao, to se to jmenuje. Mám rád cigánský párek, ty pice jsou nejlepší. Co se děje? Kolega do poznámok napísať registrácia a zbraně. Dobrý den! Že pri mne M9 Barreta a posledné 4 čísla. Ano? Podobkneme si. Jo, serial number. Tak, posledné 4. Serial number. Může někdo vypnout tu hudbu? Tak, hele, přijdeme sem, že jo? Není to někdo, koho by mohl pochcát? Asi ne, viď? Víte, co by bylo dobrý a podle mě by to celkem oživilo jakoby ten můj gameplay teďka. Kdyby se našel nějakého parďáka na jezdění. Ale mi se nechce jezdit s tím sedma, co jsou tady teďka, jo, protože... Já nevím. Mně se zdá, že prostě... Že už hodně z nich není na tom sedně jako s humorem, jako jsem já. A nebo... Byl by pan Křepelka tak laskav a ozval se na vysadačku, díky? Kam 13, prý se vám ozval na vysadačku, co kdo potřebuje? Slyším. Kam teď nás na toho, kam teď se k nám mluvil, nejdete vůbec slyšet. Pane Křepelka, dostavte se prosím do kanceláře. A jde se 4 na cestě. A jeda, myslíš, že mi jdou už vyhodit? já bych se nedivil, protože... Počkej, tady. Já bych se už nedivil, protože já RPM borci jednou za uherský rok, jo. Teďka, tady ten weekend, jo, asi RPM nejvíc za poslední, ani nevím jak dlouhou dobu, jo. Takže já bych se ani nedivil, že by mě chtěl vyhodit, jo. Ale mi to je jedno, že jestli mi vyhodí, tak aspoň si potřebuji nějaké nové možnosti, takže já jsem... Já jsem otevřený všemu, jo. Ale se to bude chtít řešit to, že jsem měl vole na kód 2 vole na opravu, tak to mě nelehce nasere, vole. Protože... Bylo to jenom kousek a já jsem na poškozený auto, že jo. A když to auto je poškozený, tak je to samozřejmě nebezpečný pro veřejnou komunikaci, že jo. Tak jsem prostě zahodil majáky, aby všichni viděli okolo mě, že prostě jakoby něco se děje a proto jedu dál, že jo. Pruser, ale já mám... Musím tě, vole. Ještě takhle děkuju ty vole za našich 100 bitů ty vole, to už je normálně 200 bitů ty vole od pana Hypersniper 005 pane. Děkuju moc krát. Děkuju. Jede tam nějak hodně aut vole, jede tam policie před mnou, jede tam šerif ty vole. Jedeme slušně ne vole, kdybychom tady jeli individuálně vole, jak by jsme to tady propálili na 200 přes tu dálnici. Co? Šudu. Jseš tady šudu? Já bych třeba jakoby... Já až budu mít nějaký dítě, jo. Což nevím, jestli se to někdy stane, protože to bude katastrofa, jestli tady bude někdo další, vole, s mým... Jakoby s mým DNA běhat po světě, tak to bude celkem problém, že jo. Myslím, že to bude prostě to... Naprosto obrátí ekonomiku a prostě balanc jakoby života, že jo. Ale prostě asi to stane, že jo. Tak jakoby to bude problém, že jo. Tak mě právě zajímá, jestli jakoby nechceš potom šudu jakoby ho administratovat, že jo. Teď, pane, vyhlasujeme vás za prezidenta. Koho? Mě? Ty pičo, to by bylo celkem problém, no. A tak to asi nefunguje. Já potom budu si zase natankovat, tyhle benzínos nějak ubejvá.
Tak, dobrý, dobrý, už tam skoro budeme, chlapci, to jsem zvedavý, co po mě chce, ty vole. Jsem zvedavý, co po mě chce. Jako piču, no vole, nebo mě buď mě vyhodí za neaktivitu nebo za nějakou prodnou piču, no vole, nevím. Nebo mě povýší, ale to těžce pochybuju, to bych byl až překvapený, vole, protože říkám, já nehraju tak často kvůli té práci, že jo. Ale oni o tom vidí, já jsem jim to tam psal, že prostě sorry, ale hold, nedá se to stíhat. Teda aspoň nedalo se, teď už se to tak nějak dá, jak jsem se na to zvyknul. A nebo prostě mi chce dát jenom perrouby, já nevím, vole. Co si myslíte, borci? Hej, dej hlasovat, hej, to je dobrá příležitost, to je dobrá příležitost. Šudu, prosím tě. To je dobrá příležitost. Kam ty 11, kam ty 1 nebo 2, co mě chtěl, omlouvám se, dejte mi vteřinku, jenom tady něco rychle zařím v autě. Šudu, to je dobrá příležitost, to je dobrá příležitost. Hoď tam anketu. Tady Green, teda nějakou... Jestli mám vyhazov nebo ne, aby lidi mohli jakoby vsázet, to je dobrá příležitost, kámo. Aby mohli vsázet naftu. To je super příležitost. Schválně. To je úplně popiči příležitost, dej to tam. Já budu hlasovat taky, vole. A to já budu hlasovat taky, vrážko. Od tam ten, jak tam... nehlasuješ, kokot, ale vsázíš, víš jak? A vsaďte si, jestli si myslíte, že mě vyhodí nebo ne, že jo? Zkuste si vsadit. Předpověď se to jmenuje, očividně koukám, no. Předpovědět. Počkej. Jak do toho? Jo, já nemůžu, ale vy můžete. Jo, už to tam máte, borci, máte to, jak máte chat, tak tam to vidíte. Máte tam, bude vyhazov. Uzávěrka bude za 4 sekundy. Tak málo? Opa. Uzávěrka skončila, tak to bylo nějaký moc rychlý. Ale OK. Ty píčo, to jsou čísla. 3% si myslí, že ne, 97% si myslí, že... Teda 97% si myslí, že ne, 3% si myslí, že ano. 1 tisíc budů pro ano a 31 tisíc budů pro ne. Tak to... Chlapci, jak to se zadaví, vole. To nechal, protože bylo jenom 10 sekund, to vole. Zmínil jsem čas. Nevadí, no. Tak to bylo aspoň pro ty lidi, co nejvíc jakože sledujou, že jo. Tak chlapci, tak schválně, no. Jestli je vyhazov nebo ne. Tak schválně. To jsem taká zdravý. Bude guvernér tady. Dobrý den. Tak dobrý den, když jak já jsem Lajsa Křepelka, volací číslo znaku asi 3321, myslím, a deputy jednička, co potřebujete, jsem tady na vaše hlášení. Dobrý den. Tak, co potřebujete? Tak co, jak jste spokojený u nás ve sboru? Já jsem samozřejmě zatím spokojený, já jsem skromný, samozřejmě vždycky přijdu, odřeším nějaký případ, odvolám nějaký případ, není vůbec žádný problém, jsem byl součástí přestřelek, bank, ohrožení, hostage situations, rozumíte tomu, prostě mám všechno pod kontrolou, zatím jsem byl postřelený asi jenom 16krát a zachránil jsem asi 6 životů a zmařil jsem asi 18,5 případů. Na základě vaší sice neaktivity, ale k tomu, jak jste se k tomu jakoby vždycky k situacím zachoval a vlastně jakoby teď jste hodně aktivní v městě, já jsem si vaší omluvenku přečetl, s tím jsem jakoby souhlasil a na základě domluvy tady s Kamtyn jsme rozhodli, že vás povýšíme na deputy 2. Jsi mi to zkazil, já jsem chtěl říct, že ho vyhodíme a ty jsi mi to zkazil, no to je jedno. Co neřekl, ty vole. No a to by samozřejmě bylo trochu jinak, že jo. A tak jako jste si jistý, já nevím, jako já fakt to časově nevím, no. Jakoby od toho jsou tady omluvenky, jakoby my vás budeme chápat, když si dáte omluvenku, ale jakoby teďkom poslední dobu makáte, jak jste jakoby teďkom máte už tu omluvenku vypršelou, tak jakoby my jsme rozhodli s Chomtenou, že vás povýšíme, no. Děkuju každopádně, no, tak já děkuju samozřejmě, ale ty to na vás, že jo, já každopádně potom napíšu další mluvku, pokud se moje situace nějak samozřejmě změní, že jo. Dobře, moje body pryč, nebry to. Jakoby upřímně chápeme, každý jakoby v Evropě má něco a jakoby
teďkom poslední dobu prostě fakt nejmá. Prostě když se vyjede mu novej odznak, ať může jít pracovat. Ale prosím tě, nech mě pracovat. Já jsem se to třeba jako využíval, ty komplimenty. Ježišmarja, pardon! Tak já jsem se zase prosím. Laminoval. Dobrý. Tak dobrý. Poprosím váš starý odznak. Jo, tak tady vám ho ještě ukážu, abyste viděl. Dobře, dobře. Bude vám dáno nový vozidlo, jo? Takže rovnou vám tady dám odznak. Tak jo. Vozidlo. Tak, já mu tahoječku, takže mu ho dám. Tahoj? Jdeme. Ano, tahoj. Tahoj? Ještě... No. Tahoj, ne, ne, Ford Explorer. Já mám... No, buď to Explorer, ta ty vole! A je to tady zase. Pardon. Mě taky stává. Pojďte. Pane Křepelka. Tau. Chtěl byste BMWčko? To nechci, to nežeru. To je pro... Chci pane, to je pro... Buzeranty. Chci říct pro... Ještě jednou, dobrý den. Chci říct, ježišmar. Aby se to povýšení ještě nevrátilo, že jo? Ono, samozřejmě, jestli se neměl, tak brzy jsou volby, že jo? Chci říct. Ale, že to stihnu, dneska, že? Dneska je venku pěkný počasí. Pane Křepelka. Ha! Jsem hladný na to vás nechat vyhodit. Pane, víte ten, víte co to je ten, co zapověděl, co to jmenuje? Vyvrtka? Co je to vyvrtka? No, jsem se teďka o tom něco četl. Tak, šéf, já jsem připravený teďka, co se brdí dál? No, dáte mi kličky od Viktorky a my dáme jiný auto. A to se můžu dokladit tu Viktorku? Nemůžete, protože jí dostane další kadet. Takže já vám předám. Ano, vy mi předáte kliček od Viktorky a my předáme dalšímu kadetovi. Recyklujeme vozidla, nejsme tak bohatí. Recyklujete vozidla, hezky, pěkně. No tak jenom, aby viděl tam ten člověk přede mnou, mě se tam asi už tři mrtvoly, je to pozvracený asi čtyřikrát a je tam nějaká, jaký spadek. On si to vyčistí, je to kadet. Já se tady jednou jdu jakoby přemíst, teda ten jako, že jo, protože teďka mám frčky, ty vole, to je ono, koukej. Ty pičo, já jsem pešák, kurva. Ale. Nějakej kadet ještě nedostal, to co si tak... Já jsem dal všem kadetům už auta, včera. Kurva chlapce, já jsem pěkný. A já si myslím, že jeden je auto? Bez auta, no nejsem si jistý. Nevadí. Že ho po mně chtěl. Chlapce, jsem povýšený, na kolik se to takto čumím, vole. To jsem celkem překvapený. Prosím, no, dáš Viktorku. Viktorku. Co máme k dispozici. Kamonec, osadí mi něco v nosu. Myslíte se na doč? Ne, já jsem Explorera, že? Moment, já mám k dispozici... Tež jedno. Hele, tak mám Explorera a mám táhovečko, tak co? Já taky. Co? Kdo, chlapci, já jsem fešák. Moment. Já jsem fešák. Tohle vám jsem to nenabízel. Jsem nabízel panu Křepelkovi. Křepelko. Chcete tahoječko nebo Explorer? Asi Explorer. No dobře. To mám takový, to je takový klasika. Počkejte, já se tady něco vyřeším. Třeba vezmu kyťotu, nechci. Otázka sekundy. Já jsem vzal fotku, chlapci. Na náhled, Na náhled, rozumíte tomu? Já byste vidět v limusíně. Do pičí, teďka tam musí projet ta mrtka. Ty pomalé, je to slabé jako. Co jsem? Jsem mladý, že jo? Pravda. Tak. Musím jít na levku, vole, proto... Pro záznam potom, vole, protože já pak na to zapomenu a jsou problémy, vole. Tak ono tohle vypadá tak 10x tak. Než ta limuzína. Já jsem samozřejmě už zase zpátky při vědomí. Tak to se něco, já mám tady tam klíčky od tomto. Sedím. Jak pan Kade dostane výpověď? Pičov, viděl jsi toho, kardinál přizupnil guvernérovi, tak a jsme doma. Co mám úplně otočovat? Jo, mám, děkuju. Dobře, tak teďka se musíte zaparkovat, jo. Začínám s radou pěkně o zem. Jasně. A ještě abyste vyparkoval tu Viktorku, jasně, jo? Jasně. Já mám tamhle. Že jsme vás viděli, ty jo. To je mora na oznak. Já vám teda gratuluju k tomu, že jste ta byl povýšený. Já tak děkuju. Já vám to tady vidět teda předám. Chcete vidět jedno takový vozidlo? Jak to bylo? Gift car keys? Jo, tady. Pane Kare, to jsem nemusel. Tak. Prosím pěkně. Děkuju. Tak já toho. Ještě něco ukážu. Tady máte. OK. Jo. Nechcete si udělat výcvik jako zbraně? Kde, já jsem udělal, ale to máš se jako... Nebo stále si postečíte s pistolkou, jak jsem to neříkal. No já jsem kovboj, já mi stačí pistolka zatím, že jo? Dobře, jakoby my máme totiž nový Sexaugry už nějakou tu dobu ve skladu, takže by, kdybyste měli jakoby výcvik nebo zbraně, tak by vám byla poskytnuta.
Dobré. Nemáte ho teďka, už jo, bez výcviku. Já potom můžu, že jo, zandat výcvik, ale teď zrovna dneska je takový nevhodný den, já mám takový průjem. Ono to je jakoby jenom na 5 minut, jakoby já vám dám jenom zbraň, přebijete si ji a jenom střílíte do toho. Tak jdeme. Jdeme na to. A dostanu nějakou třeba medaili, nebo nějaký jako certifikát. Dostanete certifikát na to. Certifikát je právě pro mě strašně kůžu, já jsem tam posledně ukázal certifikát jakoby o svým narozeninovou pánovi, já tam mi strašně záviděl, že jo. Já ty mám schovanou jakoby zbraň, že jo. Jasně. To je taková vaše přednostná banka jako. Dobře. Tak 30 nabojů stačí si myslím. To je naozaj, já mohl bych potom to tam fusovat, na to mám uložený tu fotku na poše. To je jakoby nový vozidlo, že to? No, četl jsem. Kde jste už? No, jasně. Dobře. Zablikejte s tím. Já jsem jim totiž tady ten Jeep, on to chtěl kgk, jsem jim to včera večer přidal, ale koukám, že to budu se udělal radost, no to je ono. To jsem jim včera přidal asi za, ne, pro tu garáž asi za 30 tisíc, jo. Krása. Tak vás ani to, já čekám na vás. Já, ok, pardon. Pojď. Žádný spěch máme, jakoby to z času. Dobré. Já si pojedu pod kodem 2. No, a to samozřejmě je, jak se říká, v pořádku. Ano, přesně tak, aby si neurazovali žádnou tu to první... Ale máme prý vyplý rádio, tady píšou, že jo? Jo, jak to myslíte? No, že teď se zapo rádio. No, já ho neslyším. No, ono, chvilku počkejte. A ono čekám. Načítá rádio. Takhle. A? Že by? No. Tak teď... Můžete si vystoupit. Někdo ho zrušno, to OK. Dobré. Ok, čus, je 7 mil, čus, vítej. Jdeme si udělat borci trénink na dlouhý zbraně, což prý má být jenom chvilinka, tak. Momentálně tady předám. Pojď. Já ukážu, jo, tady vám dám nápoj, aby jsem si to radši nepřebil. Pojďte sem. Trénku, já jsem nasadil bodykem. Kurva. To jsem nechtěl v trénku. Dobře. Třebu si tady zandat bodykami. Dobré, tak. Máte tak. Jednu kravičku. Tak. Beru. Povření Apple tak. ID. Chlapče, běž dopíš, že za Apple ID. Budete, pojďte sem. Jo, já se jenom vypnu vysáčku, že jo, protože tam se něco děje. Jo, taky si vypnu. Tak, už je vyplá, už je to samozřejmě pod kontrolou, no, poslouchám. Tak, Tady budete takhle stát a budete střílet do toho červeného boxu, jestli vidíte tam. No vidím ho. Ne do té plnový, jo. A to právě vypadá lákavě. To by vybouchlo tak, aby jsme tady hořeli, že? A kdyby to vybouchlo, tak bude problém. No bude, no. Musíme asi zadat hasiče, no. Dobrá. Tak já vám teda ukážu, jakoby budete falloutovat do toho boxu, jo, červenýho. OK. Zamíříte, zjistíte a začnete střílet, jo. To zní celkem jako logicky. Tak je to. Zajímavé. Já tam jenom 20 nábojů, takže vám teďkom tady dám tu. Jo, to je ono. Ty jo, už se to děje, hele. Tak, teďkom přebijete. Tak hele, tak čekujte. A začnete střílet. To je ono, ty vole! Dobrý, že jo. Teď jsem tu Ameriku, já nevím, znám takový ten pocit, že když jdete třeba se sprchovat, že jo. A při tom sprchování se vyčuráte do té vany, no, to je vždycky takový krásný pocit svobody, že jo. Když máte všemu to jako roztálí ty nohy do kořána, prostě větráte do toho, čuráte, sprchujete se, prostě ono to smívá z vás. Tak takový pocit jsem teď jakoby zažil já, že jo. Ale jakoby, jestli jste viděli, jak jsem střílel do země, já jsem tu vás taky viděl, tak jako ono to je takový divný, víte, že jo. Ono jakoby, já střílel do toho boxu a ono to je uvidět, jakože ustřílím úplně kam jinam, to je úplně jedno. A to úplně přivedu potom, že jo. Jasně. Takže, jako máte teď momentálně více, která nebo zbraně. Jo, hezky pěkně. To tady vám mám suvenýr, případě... no, domácí výrobu, že jo, to máte jako... Dobře, řetízek, to je pěkný. No, to je ono právě. Si ho jakoby nadám, že jo, až to půjde, že jo. Jde.
To je jako suvenýr. Takhle. Jsem si ho chtěl dát na sebe, že jo? Ale můžu to brát jako za stavrně, asi za 6000, ale nedělejte to, protože pak ztratíte jako ten Titan token, že jo? Pojďte, já to jasno nechám pro vzpomínky. Naše. No jasně. Nebuďte blbej. Teď jo. Tak dobré. A já, jakoby já na peníze nejsem. Já si to vydělám během dneška, no. Jasně. Tak co dál, šéfe, já jsem připravený. No to všechno. Teďko mi jenom projete zbraně, můžete vzít a dlouhou zbraň z toho, ze skladu. Můžete si na to dát baterku a po případě skoup, jo? Není nic špatný. Jiného, tlumič je nelegální, takže za to si nedávejte tlumič, prosím vás. To dám, tak jakoby nejsem kreten, že jo? No, ani prodloužený zásmík, jenom normální, jo? To už vůbec, že jo? Můžu řídit zpátky? Můžete si to zkusit. Víte, kolik jsem si tím vozem vytáhl? Nevím. 368. No? A máte ho na max? Mám, já jsem se dneska kupoval v LSCčku. No, to bude ono. Za 80 000. To je běhá nějaký psychopat. Ale hele, nějaký psychopat. No to je, vyzkouším. Pane! Vy jste na drogách? Já jsem se tady vyvěl, jako nevím kde, já jsem se trošku opil, víte, včera. Jasně. Jdu aspoň ke garáži. OK, tak nastupte, já vás tam hodím. Říkám, že tak nastupte, já vás tam klidně hodím. No, tak buďte, jestli bude tak hodnej. Pardon. Dobrý, už jsme tak, jakoby, my jsme policie, že jo, my právě máme pomáhat, jak se říká, veřejnosti, jsem jde četl, tak to teďka jdu zandat, že jo, bacha, motorkář nějaký. Já jste policajt, no. No, abyste věděl, že prostě my pomáháme i komunitě a neprcáme lidi jenom do prdle, že jo, tak tady můžete, ježiš. To jste hodná duše, dobrý, já vám děkuji. Pořád, naschledanou. Tak jo, naschled. Já jsem vyžebral prachy na benzín, aspoň nevadí. Pomáta chránit, buzerovat a mládit, rozumím si. No. To je takhle za parku. A jsme doma. Ani neodřete, to je, by byl naštvaný. To já nedělám, že jo, já nedřu. Tak pojďte teďkom do skladu. Nedřu. Pokud tam pro vás nějaký zbyl, že jo, protože jakoby většina jich tam je rozbitej, takže bych byl rád, by byl úplně v celku. Dobré. Prachy na to jsou? Ano, no jakoby my jsme to dostali. Babka, záleží. A jeden takový Six Auger stojí 80 000. To je mi jasný. Jo, máte tam dost, no tak to tam vemte. Ukažte. A pak na aplikaci, na cloudu, to tam zapište, jakože jste si to vzali, jo, z toho skladu. Jasně. Už je vidím. A co takhle brokovinci, už jsi si brokovinci? Já myslím, že brokovnice je taky povolená. No to je dlouhá zbraň, že jo? Ano, je tomu tak, ale jak chcete, je to na vás. Ale jestli ta nemá nějaký attachmenty, ta brokovnice, víte? Nemá. Nemá? Tak to si můžete vzít. Já vezmu brokovnici. Dobře. Jaký náboje do ní, asi nebudu. To měl jakoby, jasno, že ani jakoby, to si musíte tu koupit asi. Já budu koupit, ale... do Amerišu, to je jedno. Dobře, tam to je levnější, nebo jak to je? Tak. Já nevím, tak aspoň půjdu pozdravit, že jo, zároveň. Dobrý, tak děkuju. Pojď, zkuste tak to, jo. Zkuste vytáhnout tu brokovnici. No, něco klidně vytáhnu, že jo. Tak. Kažte, ty. Schodil jste tady zmeták. Ty vole. No, to je ono. Tady. Jsem tak. Teď tam schodil. Ty vole, ty, teď, jakoby, teď jsem drsný, že jo. Teď jsem jako, teďka vypadám jako pravej šerif, že jo. Jakoby já to takhle nepoznám. Jaké je jméno té brokovnice nebo víte? To je Remington 870. Jo, Remington, tak. Dobrý, pojď. No, tak já tam teda rychle zapíšu trinku. Trinku, proč jsem to tady rychle zapíšu? Tak ten Remington spíšu. Nebyl zabavený a není to nějaký velký důkaz, no, jinak by jsme byli asi jakoby v potěcích. Trinku, jenom jsem jako rychle kabanu na TeamSpeaku. Jsem nějaký kretem psal reklamu, že máme program na vydělání peněz. Chápeš to? Přijdeš na něčí TeamSpeak a napíšeš tam, že dobrý den, máme program na vydělání peněz na internetu. Ty piče, to jsou kámo, ty lidi jsou tak zoufalí, to je masakr, vole. Počkej, já jdem zkoušel ten policejní Discord a půjdeme tam, jak by teda zapsali, jsem si vzal jeden Remington. Jakmile najdu sklad. Vkládání do skladu. To je vkládání, jo, výběr tady.
Minus jedenkrát. Sekunda. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Jak se to jmenuje? Remington 7878. Tak. Tak, já si koupím náboje, děkuju. Dobře, dobře. Dobrý den. Voda by vám to nestrhlo chrbát. Dobrý den. A malinko mi to tahá dolů, že jo? Barkel to má. No, jako je to vidět, no. No, padá to těžce, já mám cíka v autě a to je tak všechno. Co, že mám cíka v autě, vole? Co? Co se děje? Kurva! Co byste řekl na to, že byste si vzal pak nějakýho kadeta na patrolu? Ty vole, a to zní jako třeba zodpovědnost. No však, že to je zodpovědnost. Počkej, tady jenom budu koupit ty náboje. Teda, no. Dobré. Ty v základu, ten Explorer? Já nevím, asi jo. Nevadí, já se potom budu k mechaniku, jo, uvidím. Jenom si když tak do názvu pak, jakoby, až to budete znát, nevzdáte si povíštět. Jo, já to tam ten čárky, mám. Tak potom tam, když tak pojmenujte, jestli si to potuníte, jo? Já už jsem mám, no. Dobře, tak já si jdu koupit náboj, já se potom vrátím, když tak vezmu nějakou karetu. Náboj se dá koupit tady. Však jo, však. Ale já tak chci tady kadu Amrishnu, já se s těma lidma rozumím, že jo? No dobře, no, tak pak si vezměte nějakýho kareta, protože vezmu, nechceme nechat samotný. Není problém, není problém. A nebějte s tou brokovnicí furt. To ne, to já jenom ty kaž, jo. No dobrá. Tak ten projel, vole, mě zajímá, jestli ho chytnou, vole. Nevadí, každopádně jdeme si koupit ty náboje. Kolik nás vůbec lidí? 53, 5 pereček, 6, 11 šerifů, ty kokos. Ty vole, chlapce, vy máte určitě zavřeno, že jo? Že máte zavřeno, vole. Jak se vede? Domino mám se celkem v pohodě, zítra sice do práce, ale tak co. Mají zavřeno, určitě to zkusím napsat. Napíšu jim, jestli by byli schopni se teda dostavit. Oni to tady asi nemají, viď? Se nechce psát na Twitter. A to je jedno, já ty náboje do brokovnice koupím, vole, to. Já to koupím normálně na stanici. Koupím to normálně na stanici. A mám piči. Vezmu nějaký kareta. Kolik je hodin? Ještě v pohodě, borci, musím koukat na čas, vole. Protože zítra stávám ve 3 hodiny ráno, vole, a nemůžu tady úplně trucovat s váma, bohužel. Jedině, že by jsem přišel nějaký ropný magnát, vole, a poslal tolik prachu, že bych nemusel pracovat, vole. Tak by to byl trochu jináčí příběh. Já si to... Čekaj, já to potom udělám. Náboje, ty se... Zbrojnice je tutaj. Proč nemůžu použít svoje emotikony? Tyva, nevím, má by to mělo jít, ne? Možná, že by ty vyčinil nějaký krámy, tyva, doufám, že ne? Koupíme si... Takhle 10. Koupíme si dost nábojů. Dobré. Koupíme si dost nábojů. Protože náboje jsou samozřejmě důležitý, že jo. Tak. Můžem tohle? Tak to já nevím, ty vole, proč ti to nejde. Já bych se pak na to musel podělat, bráško, tak asi tak ale nemůžu moc. Jo, tak já tu dělám tak, že tu brokovnici dám jakože do auta. Čeká, takže odemkneme, takhle, hodíme to. Mi dávám brokovnici na stojan v autě. Takže máme rovno s, a tím máme v ruce, tak. A teďka máme jakoby zarpnou, že je teda v autě. Rovno si to auto umyjeme, že jo, protože auto prostě musí být umytý, musí být prostě v top kondici, že jo, než si někam vyjedete, že jo, to si pamatujte. Mikina, čau. Kdo z vás chce jít na patrolu? Musím poprosit, že jsme očivé odfotit na oznak. Jo, a budete pak skřepalko na patrolu, jo? Ty vole. Tak to ne. Tak to ne. Hmm.
Ne. Už to skončilo? A jejda. No tak nevadí, já jsem se jedlo nestreamoval. Pane Karec. A? Jak se máme? Hey. Dobrý, jedete se mnou. Já už tam někdo jede s váma. Ne, jedete vy. Jedete vy? Pojďte, jedete vy. Karet. Ještě časně za sexuální zneužívání, ty vole. Pane šerif, já se omlouvám. Kurva ne. Ok, vezmete si toho kadeta. Jako můžu daleko. Dobrý, jděte tady do Explorera, jo? Pojď. Jo. Tak. Pravidla v mém autě. Nebudeš žrát a drobit by na koberec, ok? Jasně. Jestli ti přistínu při masturbaci vedle mě, tak ti chytnu za to péro a budu tě mačkat tak dlouho, že to budeš lutovat. A poslední... Když budeš něco pít, tak bakaj to nerozliješ, protože to je nový auto a pak já to musím jako vysávat, že jo? A to já prostě nerad dělám. Jo. Vonku budem pít a jest. Co? Ok, tak vystupím a najem se a napijem. Ok, ok. Tak, ale jako počistím, že tě budu celkem... Jako ukulovat, že jo? Dobre. Si tě pořádně prozkouším, jestli jsi úplně blbej. Každopádně, jestli jsi blbej, tak to nevadí. Ale... Prostě hold... Jestli blbej seš, tak to bude zároveň problém, že jo? To zní jako holka? Šudu to... To nebude holka, ale víš jak, ale... To je nějaký kus výjimku. Že, protože tady když máš minus 15, tak si musíš udělat tiket o výjimce a říct jakoby já týmu, protože si myslíš, že bys měl dostat výjimku. A málo kdo tu výjimku dostane, jako není to každý, ale každý druhý, jo, ale... Chápeš, prostě mají výjimku. Ty pičo, to je ono, to je to, o čem mluvím, ty vole. Digo 7 měsíců, děkuji moc krát, pane, Digo za 7 měsíců, pane, děkuji moc krát. Čau. Jsem nestreamoval těch 12 dů, tak nějaký rysa by tady padají, no, a to když se potom člověk zamyslí, že to je taková doba, ty vole, už u některých lidí, ty vole, třeba u Šudova. Tak tady mám chlapce nějakého Kareta, vole, nějakého Kučinu, vole. Musím si ho strašně protestovat. Zítra stávám do té práce, připomínám ještě jednou. Ve 3 hodině ráno, vole, takže jako už malinko streamu přes čáru. Jako ještě voláčku potřebujeme vašu. Já jsem County 11. A tvoje? Green 10, County 11, čadamček. Green 10. Překládám 3, myslím. A tam 2 do 1 asi není obanem. To jsem vůbec rozuměl. No zkusím prostě... RPG. Ty koľko? County 11, 10? Cože? County koľko? 11. Ja dobre, 11. Ja skúsim streamovať ešte co nebylo. Ramček. Myslím, že dvojka je volná, Adam. Green 10, County 11, Adam 2. Ještě 1. Ja skúsim, chlapci, RPG ešte co nejdýl, ale nic neslibu. Skúsim ešte z toho vymačkať co nejdýl. Jo, ale... Neslibuju nic prostě, protože zítra vstávám jako fakt mrtě hodně brzo, vole, takže už teďka streamuju přes čáru, vole, tak to musíme to celý dřív zabalit, borci. Pokusím se tady ještě vyštavit nějaký content, proto jdu teďka do města, žil s tím autem, ale je tady sice dost lidí, plus je neděle, ale pochybuju, že budou nějaký extrémy, že jo. Tak, jsi připravený? No, čo by ne. Dobre. Že čo by ne. Jsem se nějakou sračku na nohu od šerifáku. Jo, jsi dostal ten, jo, ty jsi dostal... dostal si ten... náramek, jo, sledovací. Já ho nevidím. To dost možná si dal jenom pro sebe, no. Ambulance z ráma, ambulance. Pojedeme za ním a podíváme se, co se děje. Hm?
Naboural? Hm. Ah, já. Adam 1, máme tady rychle jdoucí vozidla, je to černý sporták. Jedeme po Adam Sepple Boulevard. V pohodě? Ano, ano, mal jsem pás děka bohu, ale... Jen tady repetrénku, prostě jako nemusí nějak... To je dobrý, tam bude v pohodě, jdeme dál. Znamená po autě, páni, odvezte ma na avias, prosím vás. Ty vole... Tak to a zase to mal aspoň majaka, tady nebliká. No, dobré, počkajte. Jo, nemám moc benzínu. Je to černý dvoudeřový sporták, vypadalo to jako... Pagány, no a kde je vjezd? M7-104, mal som búračku menšiu. 9-718, lokace. Iba, nemudruje, lebo mu napsku. Vjezd je tam, kam vedete hasiči? A nič, hoďte ma na IMS, tam, chlapci. Na IMS? No. Á, zdravím, pán Krepelka, vy ste čo, bol povyšený. No ja sem deputy dvojka teďka, ale. No, dobre, dobre. Jseš tady jako, já jsem jako hrdej. To ještě raz? Šel na červenou, ty vole. Helikoptera, ty se potěhne, oči to. Já jsi tady jako hrdej. Že mě jako mušili. Já jsem Samuel Carter, seržant bývalý. Ne, dobré, dobré. No, rozchodičkem, tak děkujem teda. Majte se. Pohodě, co mám dělat, pohodě, naschledu, naschledu. Musíme natankovat, protože jako brzy mi to chcípne asi. Tak počkej. Na benzínku. To mě předěláte, když se hned tak zamyslím, tak tady to jakože kadet a víš jak, jakože tě někdo cvičí. Tak je takovej jako zajímavý způsob, jak se s někým seznámit, jo, když se tak vezmeš. Tak to prostě uděláš jako hodně kamarádů. Víš jak, když se na tak takhle zamyslím, že to je po piči to RPčko, v tady toho smyslu, ty vole. Teda pokud nejsi teda úplný kripl, že jo. Vezmeme si fotku na oznaku, to mohl bych být, no. Potom změníme fotečku. Sanchez mám vizuál natočené športovné vozidlo, pokračuje okolo PDM, jde směr Vanilla. Mám vizuál, vozidlo pokračuje. Tak to nechytne. Doprava směr, Grove Street benzínka. Pokračujeme rovně. Tak to jestli ho chytneme, tak to ale bude. Rovně pokračujeme. Asi ne. To ne, no. Pokračujeme stále rovně směr letiště. Jel nahoru. A teraz kam? No, teraz nevím. Musel se mi ztratit někde mezi tím mostem 10-0. Musíme jít to, musíme natankovat to. Stejně kdybych tady takhle jezdil, tak to bude k piči, když chcípne benzín. Ostajeme tu někde. Já potom ještě musím si vylepšit to auto, ty vole, k mechanikovi, ty vole. Na co nejlepší můžu, protože tady to mám takový pocit, že je v základu ten Explorer. Zmíním si fotku na oznaku, zmíním. MS, presi, ID, budem 10.30, velkém, že do nemocnice. Ještě, tady to musím nějak debilně nějaká oběd, ty vole. To už nezreagujem, podkladám triku. To je, vezmeme, malinko nahluváta. Opa. Jo. Kritická situace. Uniká tady nějaký vrah. Přesně. My nemáme benzín. Z benzínu nemůžeme chytit. Máš peníze? Jasně. Tankuju, opatrně, stříkám. Máš tam aspoň turbo? To nevím, jestli tam je, nebo to by říkáš, tak nevím. To je holka nebo kluk, to je kluk, to je nějaký kluk s výjimkou, že jo, klukovou. A to je jedno, vole, neřešte jeho věk do píči furt, vole, chlapci. Vidíte, že by se choval nějaký magor, ne, choval se normálně, tak neřešte jeho věk furt, borci. Až něco přežené a bude se chovat jako koko, tak potom mu to třeba připomene. Nejspíš mám vizuál na to rychlé jedoucí vozidlo, když zacházíme u odtahovýsu, že u odtažených vozidel. Adam, jedná máme respondent. Negativní SPZ. Jdeme se tam jako mrknout. Čeknout. Zkontrolujeme. Erwan, vozidlo jede. U Vanily se nyní nachází
pokračuje rovně směrem Nation. Mohl nás prejsť? Počkej, prejde. Asi jel okolo nás. Rovno. Počkej, jdu podle ty GPSky, vole, kde je. To není on, to není on. Mám križovatky. Aran 2, kde přesně? Jo, už ho vidím. Adam 1, to není to vozidlo, bylo to černý Bugatti, když tak. Černý Bugatti to bylo. Bez a bez neonu. Černý Bugatti, no tak to asi, to nevím, no. Ten už bude někde v prdle, ten už letěl do Španělska, ten už tam... Asi jo. Ten už tam šuká děti. Ty dobře parkuje ty to za nami, co ty to pri tom obchodě. No, ty to mají pod kontrolou, že jo? Dobře, to budeme potřebovat 1032, kam jsem. Kam? Ty pičo, všetci respondujeme, co ani jsme prostě no. Nevadí. Hele jo, počkej, dal si letenku, to nevím. Co jsem to chtěl. Já brzy budu muset to, jakoby 10-7, protože musím potom do Evropy do práce. Jo. Takže budu to muset tady nějak teďka vyřešit časově. Půjdeš tak mohat na šrýsku iba, to všetko to stačí. Jo, asi pojedu směru už jakože Sandy. Jo. Půl policijní stanice, ale možná ještě po cestě si něco stane, tak to ještě vezmem, když tak. Dal si letenku, no doslova, to jo. To je jako, bereme na uvat a vole. Nikdo nic nevidí. Wow, někdo tam dostal pěkný drop, ty vole. Co se tu děje, ty vole, taky zajímavé. Dobrá, nic, jedeme. Sorry, no, já bohužel musím dřív 10-7, no. Ještě pohoda. Máme to doleva. Fakt z nějak holka trochu, viď? Jako nic proti němu, ale ono takový opačný, viď? Vždycky, když hraje nějaká holka, tak si člověk myslí, že to je kluk. Vždycky, když hraje nějaký kluk, jako mladý, vole, že jo? Tak si člověk občas myslí, že to je holka. To je co, vole, mám to jenom já, nebo to takhle máte i vy? Na rovinu, se vás zeptám. To je něco v mozku, vole, nějaká paralýza, podle mě. Něco je špatně. Počkej. Jsem slušně zasral, chlapci. Jsem vždy zmatený, proto ojedu kolegu. Počkej pěkně. To je v piči, chlapci, tady ta komunita. To je v píči, co? To je... To je extrém občas, borci. Jsou extrémní tady. Máme tady nejspíš lehkou 1050 vrtulníků MSO. 1050 vrtulník se vybůral, nebo ty kokos, tak to už je. To je taky v pořádku celkem. Jasně, ale tak se bavíme, že jo. No to jasně, jsi kluk. Nic, ale hodíme to na tu stanici. Já se tam hodím, jakoby, jak se říká, 10-7, protože... Můžeme se dnes tak nese do té práce, kurva. Jsem rád, že jsem se na to aspoň zvyknul, ty vole, že už teďka můžu i před tou prací a dost možná teďka budu streamovat i po práci, což už bude malinko extrém pro mě. To tady zaparkuju. Jo. Tady však si to no, na nějaký na čokoliv, no, Emily to však se dá, víš, jak já musím prostě bohužel. Díky, čau. Díky, čau, čau. Napadají trestance. Koukám, že tady se něco děje. Tam se něco děje, koukám to tam, jakoby nechám průběhu, že jo, a se tam řešit, co chtějí. Já půjdu sama tady takhle. Kam to 11, 10, 7, děkuju a přijdu příjemný zbytek služby. Počkej, že sedím někam o krk, to byl pořádku. Borci, hodíme si ofa. Hodíme si end. A ještě než se odpojíte, nebo ještě než půjdete, tak vám chci ještě všem samozřejmě moc poděkovat za vaši podporu, borci.
za to, že jste tady vůbec byli, za to, že jste vůbec přišli a za to, že vůbec chodíte na ty blbý streamy i po takový době, jako je třeba 10 až 12 dní ty vole nestreamování. Celkem mi to upřímně překvapuje, nebudu vám hát. Jakoby takhle dlouho nestreamovat a furt, že přijde tolik lidí, ještě se podívat po takový době mě malinko zaskočilo, no. Takže samozřejmě jakoby já si toho moc vážím, jenom byste to věděli, že prostě je to tak, že se pokusím se zítra po práci zapnout taky stream, zkusím to dělat teďka co nejčastěji zkrát, jo. Ale neslibuju nic, možná mě fakt porazí energie, možná prostě v práci to bude masakr, možná taky ne. Ale pokusím se ty streamy dělat prostě skoro každý den nebo každý druhý den, když už jsem si tak na to nějak zvyknul. A tak už je KP, sorry, vole. A prostě nějak se tomu víc přizpůsobit, rozumíme si, že jo. Protože když chodím do práce, tak nechci, aby mi to omezovalo tak dlouho, abych prostě nedělal ty streamy. Nebo nedělal zároveň i ty jako videa. Stromy, tak jsi úplně blbej, tak komu tak já se řvat, vole. Stromy, smrdí ti péro, kurva! Počítá se to. No, chápeš, jo. Takže, doufám, jo, tvoje Minecraft, kam, proč mi tady nebyl ten, do piči? Mi tady nebyl mi ten, chat, ten. Jo, protože já v endscreenu nemám, já tady nemám ten, upozornění. Sorry. Hele, Mikrabit podpořil předplatným už 4 měsíce, děkuju Majku Brášku, díky moc. Tobě taky moc děkuju, že jsi se vrátil po takové době. Jo, dneska na streamu bylo 93 lidí, jako v topu, a furt se to drželo okolo 70 až 80 plus minus, tak nějak to tam skákalo. Takže říkám prostě jako na druhý den streamování, protože včera jsem streamoval, že jo, tak na druhý den streamování po takový dlouhý době. Mě právě překvapuje, že se to furt takhle prostě drží, takže prostě za to vám teda ještě děkuju. Jo, je takhle jako mezi mnou a váma, že abyste věděli, že si toho vážím, ty vaší přítomnosti a podpory. A jenom mě mrzí, že vám prostě nemůžu věnovat víc času a mrzí mě, že nemůžu dělat ty streamy fakt každý den na víc hodin, s víc energií a vlastně energií to už je jiná věc, ale A i ty videa hlavně, no, protože ty videa to je takový ten můj základ, že jo, protože teďka tady mám kámo, už asi ten měsíc a půl, tady mám prostě 8 záznamů, dohromady asi, nevím, 16-20 hodin kontentu a ještě jsem se nedostal k tomu, aby to prostě sestříhal na video, jo. To mě prostě strašně mrzí, že jsem to ještě nestihl udělat a i kdybych to chtěl udělat teďka, tak prostě nemůžu, protože se teda stávám ve 3 hodiny ráno do práce, že jo, takže... Nevadí, hele, pro ty, co to chápou, tak to chápou, pro ty, co to nechápou, tak bohužel. Majku, Bráško, stíhám poslední dobou jen záznamy, jasně, Majku, díky moc, že furt podporuješ, Bráško, že sem chodíš, jsem skoro každý s tím tady byl, a i tobě šudu. Tak se budu si mít moc pěkně, já vám přeju samozřejmě dobrou noc a užívejte si zítra a dost možná se uvidíme i zítra na streamu. Po práci, zkusím, přijdu domů, uvidím, kolik budu mít energie, když tak dám si monster, nevím, jo, přijdu domů, zapnu stream a zkusím rád stream alespoň na hodinu, maximálně na dvě, jo, a prostě zkusím to takhle potom udržet pravidelně, tak zítra bude takový experimentální den, vole, pro nás. A zároveň se pokusím v tu noc, nebo v ten den, zítra nebo i pozítří, sestříhat konečně to video, ale ne, už tomu ani já sám nevěřím, ale prostě pokusím se to udělat, že jo. Zapokusím se nám, zkusím udělat zítra i stream i video, tak schválně, jak to vyjde. Nic prostě, hele, mějte se moc pěkně, díky moje, že jste přišli ještě naposledy a mějte se pěkně, zkrátka, čau a přeju vám dobrou noc a jestli budete ještě hrát, tak přijednu zábavu a čau, borci, mějte se.